Čau. Čau. Čau, Buffy. Jo, nějak takhle tím hlasem. Takhle? Ne, ne, to ti vlítlo. To je už je trošku moc. Takhle. Ne, teď mluvíš vadivě. Vadivě? Takhle mluvím normálně. Právě. Co, Buffy, ty se štítíš mikrofonu? Buffy dneska nenahrává. Nebo? Sorry. Jo. Dobrý? Nedělej to, prosím. Jo, ty máš ty sluchátka, viď? Mm-hmm. Tohle to vyjde, až vyjde se poznejte už, ne? Jo. Takže už tohle dobu je venku, se poznejte. Jo. Takže už ses odhalil, Mati. Jo. Už to no, můžeš říct do podcastu. Já jsem se nakazil při tom, co jsem to stříhal. Jsem od toho chytil moresy. Jakože to je nemoc? Jak jako, co, nebo... No kámo, jo. to jsem ne, jako, počkej, se, víš, jak se říká, seš to, co jíš? Tak seš i to, co stříháš? Přesně tak, hámo. No, fakt, tak, když jako jsem přijal se po partu, tak jsem se potom... Takže ty aspoň víc free. Počkej, můžeš se zeptat? Matěj, ty chodíš na jednu nejmenovanou školu. No. Jo. A pokud vím, tak tě tam osočovali, že stříháš pro fejkový Andrew Tatey. Jo, jo. Nebo něco takovýho. Momenty, no. Tudíž tím, že jsme teda fejkový Andrew Tateové a dřív si prostě stříhal ty epizody a tak. No. Tvořilo to z tebe Andrew a Tatea? Jo, určitě jsem byl ještě víc toxic. Ale to počkej, a to není naší zásluha. S tím nemá nic společný. Jo, máte. Jak prostě máme. Ale já si myslím, že rozhodně jsi na tom teda líp, než... Když jsem přišel. Když jsi přišel. Můžeš, Kuno, můžeš prosím jako vysvětlit. To se asi dostanem, to bude jako dobrá storka, že jo. Ale tam bych se dostal, protože je teda zajímavý být v tomhle tom setupu, ve kterém teď sedíme, že je to takový zajímavý, je nezvyk pro mě celkem teď být. Víš, já se cítím, jak kdybych byl Jan Kraus, a vy jste takhle na tom gauči. Jo, jediný, co mi tady chybí, je nějaký divný stůl a víc blbých keců. Já se cítím jako Ray Quaranting. Hey, a on je Lucie Borhiová. Já chci říct, že posledních pět epizod. On je Matěj Lucie Borhiová. A co je kura? No tak občas je tam ten štáb, ten, co mi říká, co mám říkat. Já jsem štáb. Jako máš sluchátka, bro. Tak si byl taky prsatá blondýna. Kluci, mimochodem, byli jste už na Mizerech? Bad ne. Boys? Ne. Na těch nových? A upřímně bych na to nešel. Proč? Jako nedokážu to rozlišit od nějakého jiného obyčejného hollywoodského bejáku, ve kterém je Will Smith. That's crazy. Ty jsi neviděl ty první? Neviděl, viděl, ale když je comeback po takové době, tak nikdy já mi to nepřijde. Já jsem určitě neviděl ani první díl. Ty krása, tak to je crazy. Kámo, to by mělo být trestný, nevidět ani jeden. Musím souhlasit s tím, že třeba Bad Boys, jednička, dvojka, ty byly taky jako, ty byly prostě legendary, jo? To bylo prostě mega dobrý. Pak udělali tu trojku, ta moc dobrá nebyla. Jo, trojka. Ta upřímně nebyla dobrá. A ta čtyřka, se musím přiznat, to je, já jsem tomu říkal, že to je perfektní vyvážení kraviny a důvtipu. Že no. Ty na to koukáš a je to vlastně jako kravina a směješ se skrz celý ten film, že ten humor, který tam jako trefili, je tak jako, je tak skurvený. Je to takej ten správný humor, takej i možná bych řekl, že i náš typ humoru. Jo, že je to takej, musím říct, že ten humor byl takovej hraničně nekorektní. No. A strašně se mi to na tom líbilo, víš, že tam... Byly tam jako, co mě vždycky baví, jsou disrespekty. Hodně tam dobrý disrespekty. Hodně disrespektu. Hodně disrespektu tam bylo, takže za mě určitě, kámo, bych se podívat na tu čtyřku, protože ta trojka fakt byla trash. Jako, to jsem taky na to koukal, byl jsem z toho... asi by to měli zabalit, kluci, už to už... Ale ta čtyřka fakt byla dobrá. No to se běžte podívá, ty se podívej na všechny ty díly. Jako fakt je to dobrý. Okay, beru. A ta trojka z toho tě bude bolet hlava, no. To, jako
to je taky ten film, který si pustíš do pozadí a usneš. Já moc totiž nemusím Willa Smitha. Proč? Nesedíme. Čím? Osobou. Prostě přijde mi takový jako, přijde mi takový had, chameleon trošku. No, je taky trošku, teda teď jsme zjistili, jako, že je trošku fake, no, jakože. No. Ale jako filmy dělal vždycky dobrý za mě. Ani jo, jako já měl rád Men in Black, no. Jsem měl rád, ale. Jako, jestli já z toho, co on natočil, věc, kterou miluji nejvíc a vždycky budu milovat nejvíc, je prostě Fresh Prince. Což nevím, jestli vůbec znáte. Já ne. Jo, ale jako určitě jsem na tom nevyrost, no, nebo... Mě jo, bavil. Já taky. No, jako, jasně, ale... Jako, I am legend. Taky dobrý. Bavilo. Jo, to jsem nedělal. A Fresh Prince za mě, to je taky, to je prostě seriálek, sitcom vlastně to spíš je ještě. A to vlastně byl podle mě jako jeho první... No to byl jeho první. Jeho první prostě zkušenost s hraním. A je to taký, je to prostě oldschoolový a já se vždycky jednou za čas na to vždycky začnu koukat, vždycky se u toho směju a je tam jedna scéna, to vám někdy pustím, je tam jedna scéna, on měl prostě takovou tu klasickou story, prostě jak táta se o ní nestará, pak se mu vrátil do života, pak zase odešel, je tam jedna scéna, asi 2-3 minutová. Která přísám ti, každému, komu jsem to pustil, tak skoro z toho začal breče, že je to tak silný, že jestli s tím dokážeš trošičku soucítit, tak no, vyhrál za to jako ocenění, za to 2 minuty. Ježiš, to ne, je to Fresh, nepamatuji si název toho dílu, to pak zjistím, a je to normálně ve Fresh Princeově, je to scéna prostě s tátou. Okay. Brutal. Tam jsem byl, že Will Smith. Ale pak to teda skurvil tou fackou. Ale chápu, jako preference, no. Jsi v pohodě. A v jeden čas byl, nebo možná, ne, možná ještě je, nevím, a nejbohatší herec z Hollywoodu. Fakt jo. Hustý. Tak to jsem vůbec nevím. Jako, nevím jak teď, to kdo to ani nevím jak teď, ale jakoby love těžký. Tak by měl banger jak blázen, že jo? Jo, jako jedno období, jo, no. Jako. Tak teď už je starý, už mu bude táhnout na šedé. Ale má určitě jmění aspoň 500 000 000, myslím. V pohodě, drobný, co si budeme, no. Víkendovka. A stejně ho disrespektuje manželka. A má tě tady hát, more. Hát, more. Yes. No, já začnu epizodu, se celkem nemůžu dočkat. A tady vlastně. Čau. Já vás vítám u dalšího Gunpointu. Dnešní díl je takový speciálnější, protože jsme se dneska rozhodli, že vytáhneme Fantomy. Se to vyplo? Já to čekuje. Je dobrý. Že vytáhneme Fantomy. Jak tady vidíte, jsou tady, je tady Matěj a Matěj, a.k.a. Matěj a Kuna. Jo! Takže já vás tady vítám na světlech. Reflektoru. Je to tady hezký. Musím říct, že už chápu, proč furt brečíte z těch světel. Yeah. Není to příjemný. Už chápete, proč pořád nosím brýle. Jo. Chápu. Je to tady příjemnější, než tam v tom koutě ve tmě. Ale teďko, Kuno, my jsme si vlastně tehdy, než si tehdy odjel, tak jsme společně udělali epizodu, si pamatuju, že jsme dělali. Podle mě třeba 30. nebo něco takového. Což je crazy. Ale Matěj, ty jsi tady poprvý s náma. Ty s náma takhle kecáš. A pojďme si rozebrat teď tu časovou linku. A vraťme se k tomu, kdy jsme vlastně udělali tu poslední epizodu. Kuno, ty jsi pak jel na... Na rok do Asie. A... Ale bylo potřeba, že to nějak nepřijít o to stříhání, o to točení a potřebovali jsme najít někoho jiného. Takže když já jsem oznámil, že pojedeme do Asie, že přestávám s Gunpointem na chvilku spolupracovat, tak... Šivo, já jsem ho přemlouval, prosil jsem ho na koleno, tak nikam nejde. To bylo hodně tak, když jsem vám to řekl, úplně se to pamatuju, že to bylo fakt těžké rozhodnutí, no. Říct jako, hele, je to super, strašně mě to baví, ale čas, ne se posunout asi, ale udělat krok do strany a zkusit něco jiného.
tak v tu chvíli jsem jako slíbil, že najdu někoho, kdo prostě bude spolehlivý a aby to fungovalo a ještě než odjedu, tak už to bude rozjetý s ním a budu v klidu moc odjet. Což no. Zpětně, my jsme se o tom bavili s Pafem a říkám, jako kompliment tobě, jak hezky jsi to vlastně tehdy, jak se s tomu postavil, víš? To, že jsi to jako prostě řekl, že hele, prostě chci teďkon jít dělat něco jiného, tudíž s váma už takhle nemůžu třeba dělat, ale zároveň prostě pojďme se nějak domluvit i jako z naší strany, abychom ti pomohli a já chci zase pomoct vám. A že bo tehdy jsem se neuvědomoval, jak vzácný to vlastně bylo, ten styl komunikace, který si, i když to bylo vlastně mega těžký, tak jak jsi to vlastně celý s náma vyřešil a jak jsme si obou straně jako šli hodně naproti. Že to bylo jako hodně cool. Jako ten cíl vlastně byl, aby lidi vůbec jako si nevšimli, že se něco změnilo. Nebo tak jsme si to říkali, že prostě bude to tak, že lidi nebudou vůbec tušit. Nebo když budou tušit, tak to bude lepší, než když jsem to dělal já. A aby lidi i chápali, o čem se bavíme. V tu chvíli Gunpoint nevydělával nic. To jako... Řekněme, že třeba 6,5 tisíce korun měsíčně. A jsme vděční za každý views z té doby, i za všechny Heroes a Patreony a tak. Ale je důležité, aby lidi věděli, že jako nic tam nebylo, ale brali jsme to všichni jako extrémně vážně, si myslím. Ale tehdy jsme věděli, že tady máme prostě něco v plenkách, co má potenciál a všichni jsme jako cítili to, že zbývá už hrozně málo, aby se něco začalo jako hodně rychle měnit. A tehdy vlastně v ten moment, tak Kuna vlastně řekl, že hej, potřebuji jako... Takže ty jsi vlastně, ty máš ten svůj tým, se kterým vidíš ten potenciál, pak jeden ten jako člen, který prostě každý člen v té době byl extrémně jako nepostradatelný, najednou ti chce odejít a ty jsi... Proč teď? Proč ne za půl roku? Ale... Jako to bylo strašné rozhodování vlastně, co s tím a fakt jsem to řešil, jako než jsem vám to řekl, tak jsem to řešil třeba 2 měsíce. S tím, že každý ten měsíc další byl jako úspěšnější násobně než ten předešlej. Takže jako přemýšlel jsem o tom pořád, co je ten správný krok, jestli jakoby OK dělat na dálku nebo jakoby to pauznout a říct, že se vrátím a budem pokračovat dál, ale zároveň prostě nemůžeš odejít z něčeho, nepodílet se na tom stejně jako všichni ostatní a pak se vrátit, jako by se nic nestalo. Takže vlastně to, co jsem udělal, je, že jsem řekl, že končíme se vším všudy. Už prostě nebudu schopný s váma spolupracovat, protože budu někde v Ázii a nechci řešit, abych s váma byl schopný spolupracovat. Prostě ten krok jsem potřeba udělat velký a ta náhrada bude prostě dělat všechno. No. A ten krok byl takový, že přestávám spolupracovat se vším všudy a dal jsem to nějakým způsobem nad naše přátelství, to, že přesně jsem věděl, že to bouchne, že to má potenciál, tak jsem řekl, že je mi to vlastně jedno, protože se známe už dlouho, známe se daleko díl, než prostě jsme točili Gunpoint, takže jsem řekl, že ty peníze vlastně, že se domluvíme, jasně, něco v tom bylo, museli jsme to nějak vyřešit, ale že radši to vyřešíme všechno, nebudeme na sebe mít žádný vazby, až se vrátím a až se vrátím, tak je to otevřený na novou domu. Jasný, ale vlastně i ten to hledání bylo taky zajímavý. Jakože to... najít člověka, co je dobrý, spolehlivý a ještě k tomu přes Instagram. No. Šílený, nevím. Nevím, jak se udělal. No, tak jsi to dělal na 2 etapy, ne? Jo. Já vím, že jsem se hlásil už únoru a pak ses mi najednou ozval v srpnu. jo, je to možné. Hledali jsme člověka jakoby na nějakou výpomoc jenom zatím, předtím v tom únoru a zjišťovali jsme, co se dá jakoby zařídit někdy v únoru. A věděl jsem, že v srpnu už budu odjíždět. Okay. A v březnu už jsem vám to řekl a dal jsem si asi 3 měsíce na to někoho najít. Ale s tím, že jako jsme to samozřejmě sdíleli přes Gunpoint, že někoho hledáme na Instagramu, říkali jsme to všude a máš spoustu lidí, kteří tady spolupracují s jinýma lidmi, ale úplně nechceš jiným lidem brát toho filmmakera. Prostě nějakého člověka, který chceš prostě bude náš člověk. No. Tak a to bylo hustý, protože my jsme, nebo Kuna vlastně vyselektoval nějaký jako
lidi z těch všech, co jako napsali a dávali smysl, z toho udělal ještě jako uší a pak jste byli vlastně tři. Byl jsi ty a další dva kluci. A my jsme ten den, si pamatuju, měli Gunpoint Meet tam u Karláku. Jo, jo. Nebo ne, ten den, možná jsme tam jenom... Jste tam točili RMáky. Jo, RMáky jsme tam nahrávali epizodu s nima vlastně, jo, jo, to je pravda. No to jsme v té době vlastně poznali RMáky. Přesně úplně tak, to bylo fakt jako pár měsíc předtím, nebo tak něco. No, tak jsme tam byli a věděli jsme, že ten stejný den Kuna tam má mít jako tři pohovory s těma klukama, který by možná mohli nahradit jeho. A přišel první, přišel, vešel, šel za Kunou, odešel, nic. Přišel druhý a jako jen se na nás podíval, byl jako čau, čau, čau a šel pryč. Odešel pryč. Pak si přišel ty. My tam připravujeme a přišel jsi a my tě jako vidíme, ne? A jediný rozdíl, který ty jsi jako udělal, bylo to, že místo toho, abys šel rovnou za Kunou, tak jsi šel za váma a přišel jsi a řekl si čau, já jsem Matěj. Tak já jsem byl, čus, Iky, čus, Puffy, čau, Dave. A šel si za Kunou a pak si odešel a rozloučil se. A potom, co jsme nahráli tu epizodu, tak se bavíme s Kunou. Říkám, hej, tak co, jako, co ty kluci? A Kuna říká, no, že všichni jsou tak jako, každý má něco, každý je v něčem prostě lepší než ten druhý. Říkám, aha. No a pak řekl, že jako nejvíce jsi mu nejspíš líbil jakoby ty, nebo pak ještě jeden týpek. Ale nemohl se rozhodnout. Tak my všichni byli. No a ten týpek je jediný, co nás pozdravil. A to bylo ono. To je kámo, jediný důvod, proč jsme si řekli, vem jako toho z toho kuka, protože on jediný prostě, jeho napadlo. Chápeš, no, nám jasně. Přišlo crazy, že chceš s náma dělat a nechceš poznat nás. Jakoby, no, jaký jsme, víš, nebo já chápu, že nebudem se tam vykecávat. My jsme no, taky nevěděli, jestli to má vůbec cenu, ale jenom princip, že pozdravíš. A to byl vlastně ten rozdílovej faktor. Rozdílový faktor. To byl jediný důvod, proč jsme se rozhodli jít vlastně tvojí cestou. A ještě doplním ty lidi, co přišli ten den k tomu Karláku, tak vlastně poslali všichni podobnou věc, že to jako Matěj si moc nelišil jako vlastně v tom, co poslal. Jo, teďka, když bych se na to udělal zpětně, tak asi uvidím větší rozdíly, ale já v tu chvíli mě jako moc nezajímalo, jaký máš režijní skilly a co jsi všechno na tom projektu udělal, ale zajímalo mě, co pošleš, na čem se podílel, protože jako ono nebylo potřeba a my jsme nehledali někoho do projektu se poperte. My jsme hledali někoho, to ještě neexistovalo. To ještě neexistovalo, že jo? Nebo řešili jsme to, ale bylo to úplně v plenkách. My jsme potřebovali někoho, kdo přijede na natáčení a zvládne to natočit a sestříhat a přijede a odjede a všechno bude dělat na čas. Jakože tam vůbec jsme nehledali někoho moc zkušeného. Naopak psali nám i lidi, co byli overskilled na to a my jsme věděli, že to taky není ono prostě. No, že to je prostě na to, co potřebuje, je to moc. No, jasně. Takže všichni tři jste měli tak nějak jako stejný videa, co jste poslali na ček, ale jako to, co čím jsi z nás získal, bylo jakoby prostě to, jak jsi komunikoval. Ten osobní přístup. Což je cool, jako pro lidi, co to poslouchají, že fakt kolikrát ten jediný rozdíl lidi většinou až tolik, samozřejmě musíš mít trošičku nějaký základ, musíš něco umět, jo, určitě, ale většinou fakt 70% dokáže udělat jenom ten osobní přístup a to, že chceš se to jakoby naučit. Ale vždycky to tak je, tak jako máme to i teď, jako když prostě jsme si hledali do pomoc, tak přesně jako jeden kluk, nic moc přístup a druhý kluk úplně jako diametrální rozdíl tím, že se prostě jo, třeba taky malý věci, jako třeba když nemůžeš, tak jakoby řekneš, no, ale můžu třeba zítra nebo pozejtří, ne, jenom, že to odsekneš a vyřešte si to sami, kluci. No, jasně. Tak jako, víš, pak jako, párkrát to necháš, prostě. Párkrát to přesně necháš bejt, jo. Ale pak, když se ti to děje furt, tak seš, hele, tak já půjdu jinou, já to teda dám jemu, a on, když to ten týpek jinej udělá dvakrát za sebou, tak už budeš chodit jenom za ním. Protože no, na tebe se můžu spolehnout. A ty to třeba dokážeš líp, ale
tam mám svoji jako jistotu, tak to radši dám tam. Já čím dál tím víc ze zkušenosti s Gunpointem a vůbec té scény mi přijde, že soft skills jsou víc než hard skills teď. Prostě naučit se něco v téhle době, takovýhleho kreativního stříhat. Prostě hodně z toho musíš mít už v sobě, mít na to talent nějakým způsobem, ale nadrtíš se to. Ale to, co se nenaučíš, je přesně ten přístup, ta zodpovědnost a to, že ti na tom třeba záleží, že tomu dáváš přednost před jinýma věcma. Dokázat se jakoby dát prioritu nad něco jinýho, to je za mě daleko důležitější než prostě ty hard skills. A říkám, jakoby mluvím jenom, co se týče Gunpoint věcí a s jakýma lidma jsme se potkali. Ale čím dál tím víc věřím, že to jako platí. Ano. Ale teď, když se teda dostáváme k Matějovi, tak já bych chtěl tady probrat tu vtipnou stránku věci. Pro lidi. Teď jsme se dostali do bodu. Kuna teď pomaličku už odchází, přebírá to Matěj, jo? Matěj, který ho vidíte dneska tady sedět mezi námi. To není ten stejný Matěj. Já když se koukám na fotky, kde jsem tě vybral, tak jsem Hej, musíme sem dát starou fotku. Stopro to tam musíme dát. Tady, kolik ti bylo? Tady starou fotku Matěje. 19 ti bylo. 19. No, byl jsi čerstvě prostě po maturitě. A Matěj k nám prostě přišel a náš typ prostě humoru je taky, že se rádi jako smějeme se, děláme si prdel sami ze sebe, vzájemně si ze sebe děláme prdel. Pořád. Je to prostě náš styl humoru, někdo to zvládá, někdo prostě z toho je out. Matěj, když přišel, tak jsme věděli, že si z něj nemůžeme dělat moc srandu. Jo, jakoby upřímně, jakoby bylo to těžké to držet jako uvnitř. Jo. A to se dělá strašně těžko, když týpek přišel na natáčení, byl oblečený jako single matka pěti dětí. Tak to bylo strašně těžké se mu nesmát. Ale pamatuju si, že třeba něco jsme mu řekli a fakt to byla jako demo verze hlášení, jo? No. Fakt jako nějaká kravina, víš? Třeba jsem se jenom zeptal, co to máš na sobě? A fakt jsem se chtěl zeptat hezky. Ale samozřejmě, tam byl pafy, který udělal. Ale vy to nechápete, protože Matěj, on to samozřejmě nebyl hloupý, on to pochopil. Byl. Takže byl. Já chtěl stávat kamery a byl jako z nás vlastně vyděšený. Byl znásilněný, úplně chudák. Takže jsem byl. Takže jsme se pak vždycky bavili s Pafem, hej, na toho kuka musíme fakt pomalu. Musíme na něj fakt pomalu, on jinak k nám uteče. On řekne, vedi mě šikanou a půjde pryč. No. Říkám, to je náš šikanovaný typ, musíme ho vybudovat. A tak to vlastně ve finále bylo, že postupně jsme jako, hej, kamo, ty hadry. Jako já si pamatuju to, že jsme fotili ten merch novej, ještě před tou schůzkou, před prvním se poperte. A já jsem to přišel a Puffy se se mnou vůbec nebavil ze začátku, já jsem se ho nejvíc bál, on na mě radši nemluvil podle mě, aby neříkal disy. Ale pak jsme fotili, pak jsem přišel na focení toho merče a Puffy na mě kouká. Prohlíží si mě a říká, ne, jestli se mi líbí tvůj outfit, nebo mi přijde úplně odporný. A myslím, že ty jsi na mě byl, že hej, už tě disí dober jako v pohodě, že tě začíná přijímat trošku a OK. Hej, ale víš, na druhou stranu představ si, že bys začal prostě pracovat někde jinde, přijdeš do práce a tvůj šéf tě začne disovat a druhý šéf na tebe, bro, to ber v pohodě. To znamená, že už tě začíná mít rád. To znamená, že už tě mi konečně. A ty tam. Ne, ale je hrozně na druhou stranu jako hezký vidět, se tak jako občas zastavit a podívat se, jako, kam ten Gunpoint i přes OK, nějaký prostě nahoru dolů to jde, klasika, jak i my jako lidi strašně jako rostem nějakým směrem nebo posouváme se tam, kam doufám se všichni jako chceme posouvat, že je to hrozně jako hezký vidět, víš co, když
právě pro porovnání. Mati, ty jsi zrovna jako toho nejvíc příklad, víš? Protože no, ty jsi přišel ještě jakoby pozdějiš, takže my jsme měli všichni jako možnost to vidět takhle, že přímo, že ten růst, že je to jako a zároveň jako plus kompliment pro tebe, podle mě za ty, co, skoro tři roky? Dva a půl roku? Ne, dva roka roky? Půl. No, tak určitě si z nás jako vyspěl nejvíc. Zajímá Kunův pohled, kámo, který mě viděl úplně na začátku a pak se vrátil. Já ještě řeknu jednu věc, my jsme se s Matějem... Tak se vrátil po roce. My jsme měli ten pohovor, o týden později byl Gunpoint Meet, dvojka podle mě. Mm-hmm. Tam Matěj točil takový... Točil jsem něco ho sfotil. Behind the scenes si točil. Jako. Takže se jakoby s náma strávil vlastně den. Rovnou jsme ti vlastně podle mě, já jsem ti třeba další den už napsal, že za týden točíme. Podle mě to bylo fakt rychle, že už jsem ti to rovnou dal vědět, ty jsi přišel. Natočili jsme spolu něco, pak jsme šli točit první epizodu. Asi za týden další. A oni přijeli asi o hodinu později. Jo. Takže já ne, jsem tohle kluka prostě. My jsme ještě točili u Pafeho po býváku, takže jenom abych to ještě doplnil, jak jsme šli točit první epizodu i s Matějem, abych mu ukázal, jakoby, jak to tam funguje v tom obýváku. Ale v tom obýváku nikdo nebyl, že jo? Takže my jsme se nedozvonili, nedovolali a já říkám Matějovi, jo, no, to je normální, no. A čekali jsme prostě před Pafiho bytem na schodech na vás. Jem, tak toho co si ani nepamatuju. Fakt mega dlouho. Ne, on ti ještě volal. A kde Kuna. Jsme byli? On ti volal Kuna, že hej, otevřeš nám a ty. Jsem na basketu teďko. A já, aha, tak takhle to tady funguje. Matěj. Takže ještě bych doplnil. A pak už jsem vlastně na další, už jsem podle mě natáčení nebyl. Ale ta změna byla jako ohromná, že jo? Vlastně já jsem odjel a ještě pro doplnění třeba po půl roce, když vy jste začali dělat se poperte, tak už jste nestíhali dělat epizody a já jsem stříhal na dálku z Asie. Vrátil jsem se a s Matějem vlastně jsme si fakt psali jenom úplně jako stroze. My jsme se znali nejmíň, já jsem se vybral, ale znali jsme se nejmíň z vás. Takže já jsem od něj potřeboval třeba každý týden dvě věci, loga, píčoviny. Ale bylo to jako s neznámým člověkem, což je hrozně zvláštní, protože jsem jako věděl, byl na mém místě přesně to, co jsem dělal já, tak prostě on jako dělal. Bylo to vlastně v tomhle hrozně zvláštní, že jsme spolu neměli tu osobní vůbec komunikaci. Bylo to fakt jenom ahoj, potřeboval bych prostě tyhle záběry. Ahoj, dobře, pošlu. A na tomhle jsme byli, jako nevolali jsme se s klukama, jsem si volal, se všema vlastně jsem byl v kontaktu, psali jsme si, ale s Matějem vůbec. Jasně, tak tam nebyl jakoby důvod, jo? Nebyl důvod. A když jsem se vrátil, tak to byla jako velká změna a myslím, že oba dva s Matějem jsme extrémně jako našlapovali jako zlehka kolem sebe, protože... Jo, jakoby jaká bude ta dynamika. Toho jsme se báli taky nejvíc. No a jakoby. Já taky, a podle mě Matěj taky, že jo? Jo, já jsem kámo. Matěj byl ve stresu s tebe. Já jsem ten rok měl takovou motivaci, musím makat co nejvíc, aby když se vrátí Kuna, aby šel pryč von. Jo, ale na druhou stranu o tom to má jako být, víš, že jako vem si... Já vždycky jsem říkal, když jsme teda byt, no, vždycky jsem říkal, že co se týče toho, z toho projektu, co se týče podnikání obecně, ty vždycky musíš mít trošičku jako strach. Trošku musíš mít strach, že chovat se k tomu, jako kdyby to mohlo skončit zítra. Protože reálně může. Víš, a jestli ty nemáš ten mindset, nehoří ti trošku ocas, tak ty spohodlníš hrozně jednoduše, víš. Takže ono na druhou stranu, když to říkáš, tak je to vlastně úplně ten stejný pocit, že jo. Jako někdo ti trošičku může šlapat, někdo ti vždycky, nebo něco, ti musí šlapat vždycky na paty, že nejseš v pohodlí tolik. Rozumě. A já jsem se vrátil a Matěj jako by nebyl vyčlený. V tu chvíli jako by nebyl ten uvolněný, jak si podle mě na to zvyk a už byl jakoby ve svém, když já jsem se vrátil, tak to bylo jako hodně opatrný. Já si pamatuju, když jsme spolu poprvé jeli ve výtahu. Aha. Jo, že jsem smajlili a byli jsme spolu ve výtahu, ale prostě byli jsme jako dva nezbytí. Vlastně, a ty jsi vlastně byl poprvé ve studiu. Já jsem vlastně... byl poprvé, on mi to tady ukazoval, že jo, což pro mě bylo úplně jako crazy, že on mi ukazuje místo, které já neznám, ale v prostředí, který znám. Jo, ale to já si zase pamatuju, že potom si tady byl a bylo seděli jsme tady nějak a bylo to takový to divný ticho, jak si nemáte co říct. Jo, a Kuna byl u kompu a takhle a mě kouká, já jsem zrovna něco dělal na gauči
Tak na mě kouká očkem, jde si sednu a no tak povídej, co kluci serou tě? A začali jsme se bavit a od té doby jsme se začali bavit. Oni se zblížili na tom, že je serem. Společně nepřátelé. Hej, nikdy začít museli, no. To je to takový kamo, to je fakt to naše. To bychom normálně měli pojmenovat gunpoint terapie. No a vlastně podle mě jste to jako vy vlastně... I s Davem, prostě jako povedlo se to podle mě docela OK, jakože jste to nechali dost volně. Hmm. A my jsme jakoby si našli, za mě ani jeden jsme jako to moc neřešili, to bylo správně, stalo se to, prostě všichni jsme čekali ten návrat. Moje role ještě byla vlastně taková ve vzduchu neznámá, já jsem zároveň nepočítal moc s ničím, aby pak jsem nebyl nějak uražený nebo zklamaný. Fakt jako to pomaličku jsme si za sebe začali zvykat s Matějem, dělali jsme nějaké věci společně a zatím doufám, že se nám to povedlo tak, jak to jako mělo být, prostě ten návrat udělat co nejmín konfliktní, jakoby co nejmín se do toho plíst, je podle mě ta cesta. Ono, za mě jsem měl, jediný, čeho jsem se bál, bylo střet egg. Ego. Vždycky prostě se bojím ega, že jako budou si chtít líst do zelí, nebo pochopej, že ty jsi dobrý v tomhle, ty jsi dobrý v tomhle s tom, pojďme spolu dělat, víš, jakože, což je to, co vždycky říkáme v rámci i spolupracování třeba s jinýma tvůrcema, že jako, buď jsi prostě ego týpek, hlídáš si píseček, nebo chceš jako dělat. Mně, co se teda líbí obecně, jo, jakoby na našem týmu, a jak tady sedíme, tak jako tak mi přijde, že všichni máme jakoby v osobnosti něco, co je na jednu stranu hrozně stejný, co se týče jakoby pracování a projektů, takže jakoby každý tady chápe, že když prostě o něčem mluvíme nebo něco řešíme, tak to jakoby chceme to udělat co nejlepší a nikdo prostě si nehází klacky pod nohy, protože zrovna prostě se shodil třeba můj nápad, víš to, nebo tvůj nápad, nebo něco takového, jo. Každý prostě si řekne, dobrý, jako můžeme jakoby argumentovat, můžeme mít jakoby diskuzi, kdy prostě nejde o to, kdo prostě je najednou, že já jsem tady prostě ten důležitý, tak všichni musí dělat prostě všechno podle toho, jak bych chtěl, víš co. A je tady taky to, že každý může jakoby fakt nadhodit, co si myslí, že je nejlepší jako řešení pro prostě zdraví nebo vlastně zlepšení toho projektu jako takovýho, což je cool. Jo, hlavně jako teďkon už teda, tak jsou Cut. Týbek řekl teďkon už teda. Vraťme se. Tohle bych nekatnul. Já jsem chtěl říct jenom, že náš tým je složený z lidí, který vidějí za roh a vidějí potenciál plnej a... Já to nechám bejt. Další téma. Jo, a vidí, ne, každý je si tady vědomý, že každý máme nějakou roli, aby to se to nějak posouvalo, aby každý z toho něco měl, tak musí vlastně do toho něco taky dávat. Jo, že jakoby každý něco dokáže tady z nás obětovat, aby se to posunulo na větší level. Hej, mám otázku. Využili jste někdy gunpoint k tomu, to není na tebe, Kuno. Využili jste někdy gunpoint k tomu, abyste si přilepšili u nějaký holek? Já jo. Určitě ano. Počkej, jakým způsobem? No tak víš co, když jako jsi v gunpointu, tak je to nějaký trošku jako flex. Jako... Kamo, já na to šel vždycky, nebo šel jsem na tom nenápadně, že ona se ptá, co děláš, a takový malej český kanál tady,
Pak jsme se ptali, co to je. Jsem řekl gunpoint a věděli. Ale blbý bylo, že... Často byla zbraň proti tobě? Ne, to zase... Nebo jako jo, bylo, ale ta zbraň šla z mých legí. Z tvojich lidí? Jo, jo. Když vysvětlím, tak jsem začal a všichni mým okruhu mašťáci, stejný jak já, mladý, že jo, kluci. No. A najednou oni... Najednou prostě jsem třeba šel někam pařit a oni si brali to, že já dělám s váma, tak svým způsobem i nějaký jejich flex. Aha. Jako je potom to bylo, že jsme tam někde byli a kamo, já jsem nezmínil za celou, dobu nezmínil, já jsem z gunpointu, ale slyšel jsem tam, no tady Matěj dělá gunpoint, kámo, fakt, jako a takhle furt. A to bylo ještě když jako, když to porovnám, tak to bylo po druhém se poperte. A prostě bylo to takhle využívanýma lidma okolo mě. A potom myslím, jsem to, že ty si to na mě právě jako, že ty jsi mi potom říkal, že jako není důvod, proč jako s tím flexit, a mě to sralo, protože já jsem to v ten moment neříkal já. Jako já jsem to nikdy nepoužil tak, abych nějak flexil nebo něco takového. Já jsem si užíval to, že tady můžu dělat takovýhle projekt, a když na to nepřišla přímo řeč nějak přirozeně, tak jsem to necpal. A nebo když si nechtěl zbalit holku. A tak tam vždycky přišla přirozeně. Přirozeně. Jo, to je blbý, no. Mm-hmm. Protože pak si jí zamašťákej ty. Pomohl vám... Ne. Kdy vám gunpoint ublížil? Kdy mi gunpoint ublížil. Mm-hmm. Nebo znevýhodnil, nebo dal tě to třeba do špatné situace. No, nevím, jako občas, jako když máme downs, tak já i ty jsme v takové situaci, že my, než aby ty downs afektovali nejdřív, než aby afektovali vás nebo prostě kohokoliv, co s náma zrovna dělá, tak ten heat prostě vemu na sebe. Třeba jako minulý rok se nám jakoby moc nedařilo ke konci z x důvodů prostě. Neměli jsme to zrovna dobře nastavený a tak jakoby ty mínusy nebo to, že vlastně nám třeba chyběly prachy, tak jsme museli jakoby brát na naše triko. A radši jsme se rozhodli s někým, že jakoby vám zaplatíme a sobě ne, než aby prostě jste trpěli vy a my by dělali, že jsme v pohodě. A v osobním? Posobním. Asi moc ne, nějaký holky si mysleli, že jsem to. Toxic king? Že jsem toxic. Ale jakoby, to jak se veme, to může být i plus. Já jsem měl to, že teďkon právě jsem byl s jednou holkou, jsem šel ven. Už dávno, zpátky. A... Dávno. To no byl jiný. Jsem se s ní potkal, bavíme. Tak jako začali jsme se vídat česky. Mm-hmm. A třeba jako po třetí, co jsme se viděli, tak ona mi říká, že když jako jsme se začali sledovat na Instagramu, tak prej mě poslala jako kámoškám a tedy. A že jedna z její kámošek byla: ty ne z gunpointu. To jsou ty úplný dementi, to s ním nechoď. A takhle jako maximálně asi uškodilo. A potom ještě ve škole. No. A pak se na to vykašla? Ta holka? Ta holka šla i přesto. Hele, když dáš dobrý pele. Tak to... Dávno. Dávno, to byl jiný. Teď mě má ráda i ta kámoška. Jo, no, kámo, to je největší klasika. Paradox. Že vždycky většinou ty kámošky, co tě nejvíc hejtí, že se bavíš s její kámoškou, tak ty většinou pak zpětně tě chtěj. No. Jako je to... Dávno. Chtěl jsi něco říct, Kuno? Ne.
Nevím, nebo ty, co nejvíc hejtujou na internetu. Holky, co nejvíc hejtujou na internetu, pak když je potkáš i role. Tak doopravdy tě většinou mají rády. Čau. Ty jsi tak v pohodě, já nevěděla, že jsi tak v pohodě. No. Bro. Mě to přihoršilo jednou, a to se přiznám, že to mě jako celkem mrzelo. Ale říkal jsem si, no já vám nejdřív řeknu tu story. Prostě jsem se bavil s jednou holkou, byli jsme mega v pohodě. A ona celou dobu jako věděla, že jako prostě dělám gunpoint, ona to věděla, poslouchala to, měla to ráda, víš co, smála si tomu a brala to tak jako, že jo, tak něco prostě třeba je trošičku jako dlení přehnaný, ale tak jako ještě aby ne, víš co, že prostě tak to funguje. Říkám, no jako v pohodě, byli jsme úplně v klidu, fungovalo to, ale kdo nepřišel do obrazu, kamarádky. A vždycky, kámo, vždycky jsou to ty single kamarádky, který mají nejvíc názorů na všechno, jak by mělo být. Jo. A začali. No, on tady řekl to, on se baví s a dělá to. Tak, víš co, vám mi to říkala, já jsem byl jako co ti na to mám říct, víš co, jakože, víš? A jako já nebudu měnit to, co říkám, nebo tak něco kvůli tomu, že tvoje kamarádky si myslí, ty si najdou cokoliv, víš? Ale víš, zase to nechci takhle vysvětlovat, protože pak to zní jako taky ten klasický toxický kec, víš co? Tak jsem byl jenom, co ti já to budu říkat? Jeď, mám no, píči. A ona pak jako řekla, že hej, že jako kvůli tomu, že to úplně jako nechce ve svém životě, víš co, to je jako vlastně extra drama a teda, což byl jsem, chápu, respektuju. A díky bohu, že mi to jakoby říkáš takhle brzo. To je jako na druhou stranu, to jakoby cením, protože dřív či později by ti z toho tím pádem ruplo. A od té doby, kdykoliv jsem se začal bavit s nějakou holku, tak jsem jí to říkal hned první, že to takhle prostě je a bude. Že buď víš rovnou, víš do čeho jdeš a varoval jsem tě předtím, že to takhle prostě bude, protože to takhle je vždycky. Yes. Nebo různý drama. Nebo odejdi rovnou, vyser se na to. A já se snažím jakoby takhle mý osobní vztahy fakt jako netahat takhle jakoby na internet vůbec. Jsem celkem jako private. A to zní jako toxic to. Toxic věc. Myslíte si, co chcete. Ale... To je další toxic. Ale je to tak, ale přesně jakoby z těch důvodů jako... Třeba jako když jsi měl svoji ex a jí prostě random prostě lidi tady psali nějaký prostě věci. Tak teďkon, i když to nemám takhle jakoby nedávám na net, tak i teď moji holce občas píšou nějaký prostě takhle lidi nebo posílají tweety nebo co. Tweety, jo? Jo. Mají dost. Mají dost, úplně. Mají dost. Jak vůbec funguje tvůj, jakoby ty chceš způsobit chaos nikomu v životě, když prostě takhle ty si myslíš něco, nevíš vůbec, jako, jak funguje život té osoby, který sleduješ, ale začneš posílat někomu z jeho okruhu nějaký věci s tvojima nějakýma domněnkama. Jo, to je nejhorší. Vždycky k tomu připojou svůj názor. Že? No já si myslím, že to úplně není vhodný. Jakoby proč jakoby koho zajímá jako tvůj názor. Mre, ty jsi kdo? No. Jo. A kudo, ty jsi vlastně v úplně jiný situaci než my. Ty od začátku, co jsme začali dělat gunpoint. Takže jsi z Wendy. Jsem z Wendy, no. A jak třeba ona skrz všechen ten čas, kdy my jsme šli tak, jak třeba gunpoint jako ovlivnil vás? Nebo neovlivnil? Já musím říct, že se vlastně snažím být docela opatrný s tím, co o gunpointu doma říkám. Protože jako zastávám to, že když jí prostě budu říkat tohle na hovno, málo peněz, blablabla, tak ona prostě bude ten gunpoint, bude k tomu mít negativní vztah prostě. Jo, a přitom já to tak neberu, ale když toho člověka furt zásobuješ, jakoby negativní emocí. Protože to jsou věci, co říkám prostě. Jo. Jo, jsi doma a bavíš se a je přirozený o své práci prostě vylejt se a prostě mluvit s tím druhým člověkem, o to je. Ale my jsme i kamarádi a já
nechci, že jo, aby vás jako vlastně neměla ráda, takže trvalo mi podle mě docela dlouho, než jako, že jo, na začátku třeba tam nebyly peníze. Nebyl žádný, ani koruna. Dělal jsem to prostě, protože jsem tomu věřil. A ona to respektovala, což bylo strašně důležitý pro mě. Prostě Wendy má ráda Gunpoint, má ráda vás, za to jsem strašně rád. My taky. A jako jsem hrozně rád za to, byl... jak se to vlastně jako yeah. povedlo. A upřímně třeba větší problém mám s jiným okolím mým, že když jsem s váma začínal a začali jste třeba vyskakovat lidem, který já znám a věděli, že s váma dělám, tak mi přijde, že pro ně vlastně bylo v tu chvíli těžký jako pochopit, že já tam nesedím. Hmm. Já tam nemluvím, já neříkám svůj názor. Jakoby. No. Zase, jakoby, když já nesouhlasím se vším, co spadne v Gunpointu a prostě jenom s váma spolupracuju a jsem s váma kamarád a jasně, že s většinou věcí, prostě, co říkáte, tak bych se za ně postavil, ale prostě, když jsou tři kluci společně se baví, tak občas začnou říkat píčoviny, je to úplně přirozený. No jasně. Jo, prostě je to show. Ale prostě lidi, stávalo se mi třeba ten první rok, že lidi začali na nějakém srazu otvírat to, že já pracuju pro Gunpoint. Yeah. A já bych o tom sám nemluvil, ale oni o tom začali mluvit a pak to začali sami hanit vlastně. Že? No a on řekl tohle a já bro, já to se o tom nemusím bavit a já jsem to ani neřekl, to co jsi ty řekl prostě. A kluci jsou hlavně úplně v pohodě. Jo, ale jsou to moji kamarádi, ale je vlastně hrozně zvláštní, že my do toho kecají určitým způsobem a přitom já bych se o tom třeba vůbec nebavil, nemusím, nebo říkám Gunpoint v pohodě, ale prostě na tom začátku, kdy to ještě vlastně nebylo úspěšný a dejme tomu, že na ně vyskočil nějaký toxic jo, TikTok. To je tak... strašně, podle mě to je svým způsobem, víš co, za náma, tím, že jsme to třeba řekli my, tak za náma málo kdo se vlastně odváží jít a argumentovat. A myslím si, že vy jste vůči tomu museli tehdy hlavně být ve skurvenější pozici, protože vy jste ani vlastně nemohli třeba zasáhnout, kdybyste třeba chtěli třeba říct svůj názor, nebo že třeba tom vidíte jinak, nebo tak. No, jasně. A vlastně ty názory svým nepřímo vlastně reprezentovali i vás před těma lidma i vlastně kamarádama, tedy víš co. Kdy chápu, dává to smysl. Myslím si, že kdokoliv by byl, kdybychom my byli na té druhé straně, tak to tak asi vidíme jako podobně, protože nevidíš za ty záclony prostě toho projektu. Ještě. Plus ještě k tomu, když ten projekt ještě nemá vůbec žádný kredit a úspěch. Přesně, no, to je to nejtěžší, protože to vypadá jako blbej kroužek a ještě tam melete, nemáte žádný úspěch a ještě melete, kdybyste byli někdo. Yes. Což třeba víš, protože teďkon už máš takovou jistou obranu, obranný mechanismus, že nikdo už ti nemůže říct, že ty kluci nevědí, o čem mluví. Nebo samozřejmě to někdo může říct, ale ty víš, že hele, funguje to. Přesně ano. Tudíž tvůj názor. No. Už to nikdy, jakože už se to nestane. Už se to vůbec nestane. Ne, ale prostě na začátku to fakt bylo, že to téma prostě otevřeli a já jsem se musel bránit vůči něčemu, co jsem ani neřekl. No jasně. A hájit vás, nebo jako teď jakou v tom mám pozici, prostě já vlastně nevím, proč můj kamarád do mě šije kvůli něčemu takovému, který ho znám taky dlouho. A přitom jako... Já ti necpu Gunpoint, já vím, že si to neposlechneš, tak... Jo, no, nejhorší bylo, že ty jsi prostě byl ve skupině lidí. To sami jsem zažíval já, ve skupině lidí třeba 10 a najednou jeden člověk na tebe dal takhle spotlight, tím, že tě obvinil z něčeho, co prostě ty vlastně, to byla to, ani ty si ani neřekl takovou. Nemáš kontrolu jo, ani. Jo. Ty s tím nemáš jako takhle společného nic v tom, co tam zazní. A najednou jako, jak se k tomu vyjádříš a takhle na tebe hodí a všichni tě poslouchají a všichni do tebe jednou najednou. A hlavně jsi v blbý pozici vůči tomu, že podle mě, kdybych se do toho vžil, že ty zase podle mě na venku nechceš úplně bejt. Jakože jo, to je sračka, blablabla, protože si zároveň si tím sereš do huby. Jo. No, svým způsobem. A jak říkám, jako, ty s tím souhlasíš, že jo? Vlastně, já souhlasím se všem skoro, co padalo v podcastu, prostě. Jo, ale nejsou to tvoje, jakoby přesně, nejsou no. Třeba, bys to řekl jinak. Jako tvůj názor, neřek to. Přesně, ale nechci říkat, jo, řekli plnou píčovinu, protože jako... Já se s vámi o tom ani nechci bavit. A navíc jako to je, v tom podcastu to vždycky bylo podané úplně do extrému, jako s nadsázkou. Ještě oni to brali jenom z těch klipů, které jsou schválně udělané kvůli tomu, aby to nasralo co nejvíc. No, a teď oni si to vyloží nějak,
ty řekneš, takhle to o tomhle tam vůbec není a oni začnou, a co tady tenhle ten klip teda? Ty si ty klipy ani nepamatuješ, hlavně pak, když ti ukážu něco, řekni mi, co jsi nastřílel 3 měsíce nebo, zpátky. A, ale nějaký odvážnější občas přišli za mnou s tím, že já s tebou nesouhlasím a ty jsi úplně... Okay. Dobře. Okay. Main character syndrom. Já byl úplně, když mi to asi někdo udělal, jak jsem byl, já taky nesouhlasím se všema politikama. Vlastně s žádným politikem nesouhlasím na 100%. A jakoby nejzajímavější věc, jako když jdu úplně jako way back, tak nejtěžší vlastně byly jako ty úplný začátky, kdy vlastně my jsme se snažili jako už jsme měli podcast, snažili jsme se něco dělat a že to vlastně, až teď to lidi berou vážně, ale v tu dobu už jsme to brali jakoby, aspoň jakoby většina z nás to brala vážně a hodně lidí na to koukalo, jakože jo, to je tak cute, že máte spolu takový kroužek, kde se vybaví. Pro mě nejhorší na tomhle bylo, že víš, já jsem přišel najednou, vyšel klip o tom, že holky neumí hulit péra, takovýhle typy klipu. To je pravda, klipu. Zatím si stojím. Kámo, I double down, kámo. Týpek triple down. I double down, kámo, to je reálná informace. Zatím si stojím, to nebylo ani přehnaný, kámo. To je legit věc, že většina holek to prostě neumí, zatím si stojím. Je to rok, dva, nevím, starý. To vůbec, kámo, nesnaž se to zlehčovat, nic, kámo. To je pravda a víme to všichni týpci. A týpci na to koukali a byli, a týpky, on umí to, většina chlapů. Říkám, more, já se nebavím o chlape, já se bavím o vás. Ty vole, kupte si to, ví? No, musíte s tou ženou umět mluvit. Já se svou ženou mluvit umím. Jenom říkám, že většina žen tuhle tu zkušenost neměla. Kde je ten problém? Asi individuální, ale it is what it is. Tak, můžeš. No a to prostě bylo takový jako ten minulý rok, kdy byly tam nějaký problémy, prostě špatná atmosféra tady. Teďko nevypadalo to úplně slibně. A nejhorší na tom je, že ty, jako já jsem byl furt motivovaný k tomu jako prostě dělat na tom projektu, protože jsem viděl ten potenciál celý toho projektu a chtěl jsem se podílet na tom, aby se někam dotáhl. Ale najednou posloucháš prostě tyhle ty keci, skoro pokaždý, když jdeš ven a oni ti dávají do hlavy trošku jako pochyby. Jo, že, a jako že tě potom, to může jako demotivovat v tom, co jako děláš. Jo, ty si potom říkáš, jako, že jo, to, co pravdu. Tady dělám, ale říkáš si, ty jsem na správné straně? A takhle jako ti to hraje v hlavě a potom změní názor, když vyjde se puberta 3. Ne, ale přísám ti, že to jsou ty kliše motivační posty, jak se to říká, the apologies better be louder than the disrespect. No. Yeah. Prostě vždycky to tak je, že je normální i v životě, že jdeš dolů, jdeš nahoru. Yes. A to je normální prostě i u projektu, jako je prostě Gunpoint, že jdeš nahoru, jdeš dolů. A vždycky prostě, když budeš dole, tak ti lidi hrozně budou chtít jako odepsat. A nejvíc ty lidi, který většinou mají píču ke svýmu jménu. Yep. Reálně nemají nic, nedělají nic, to jsou ty první lidi, kteří začnou kopat. A který jako, ale hej, it is what it is, jako ty lidi jsou samozřejmě taky občas skvělí. Ale no, je to vtipný prostě, takže Gunpoint. Yes. No, jo. Můžu se dojít, vy chcete, mám rychle, prosím. Ponek vytáhnul ty. Ne, no, ne, jdeš taky? Jo. Ale hustý, jak vytáhnul to s těma, já bych ani nedával break, se vrátěj, to je jedno. Je to taky divný livestream. Ale, asi. A jak vytáhnul to s těma s tím hulením, kámo, já jsem sick, já si za tím stojím. Jo, asi jo.
ty, more, asi jo, aby tě nemohli nařknout. Já jsem šťastně zadaný, kámo, chodit... já vůbec třeba nevím. Ne, tak ty to máš dobrý, protože komunikuješ s Wendy dobře. Přesně tak, my přesně spolu tak. Dobře komunikujeme. To je ve vztahu klíč. Já. Jenom se k tomu nevyjadřuju. Ne, jste úplně v pohodě. Hej, ale stejně, někdy bych strašně projel naše klipy, starý. Ty vole. Normálně bych si kvůli tomu udělal jako extra prostě, jdem projet naše klipy a za čím si stojíme. A za... Počkej, to je podle mě vtipný nápad. Pojďme prostě projet někdy naše klipy všechny a zjistit, za čím si stojíme a za čím ne. Jest, a já si i myslím, že nějaký lidi by to tak rozbouřilo. Že jsou furt kreténi. Yeah, this, a standby, like double down, triple down. Jo, to chápeš, to s tím hulením říkám, stopro, kámo, furt na tom stojím. Je to pravda, kámo? Ale nemluví se o tom prostě. To, že to je pravda, ale začali, ale kluci neumějí a začali to svádět jinam. Kluci neumějí co? Kluci že... taky neudělají holky. Ale o tom se vůbec, to není téma té debaty. Jo? Já říkám, že to taky není pravda. A téma debaty bylo to, že prostě většina holek to moc dobře neumí. Střeďme se na jeden problém, a pak se na druhý. Dokončeme ten problém a pak se můžeme bavit o tom druhém. Jo? Tom. Udělej video o tom, že kluci neumějí to. Jo, v pohodě, I get it. Jako je, já bych s tím jako, možná taky souhlasil, asi je to pravda. Je to pravda. Jo, jako, kámo, to je hrozně komplikovaný, ty vole. No, oni neumějí komunikovat. Jaká je nejhorší věc, co se vám kdy stala na rande? Nejhorší věc. Kluky, vy jste nějaký zdrženlivý a tenhle jste Matěj má hned první storku mu tam vlezla. Já si to potřebuji ještě promyslet. Co se stalo tobě? Já mám jednu story. Nebudu říkat, kdo to je. Znáte jí. Way back. Každopádně. Byli jsme na rande. A prostě všechno bylo v pohodě, víš co, chápem se, rozumíme si, je to sranda, smějem se. No, a všechno bylo v pohodě a byla, že si jde odskočit, šla na záchod. Vrátila se a najednou byla, musím hned jít domů. Hned musím jít domů. Říkám, jako, what's up, víš? A ona, že ne, jde domů. Říkám, OK, tak já domů. V pohodě. Po pár měsících za mnou přišla s přiznáním. Pamatuješ si, jak jsme spolu byli na rande tady a tady a já jsem šel na záchod a pak jsem hned chtěla jít domů. Říkám, no, tak já ti povím, co se stalo teda. Já jsem šel na záchod a prostě holčičí záchody jsou skoro vždycky prostě fakt jako nechutný. Takže tam bylo prostě všude nachcáno. No, nevím jak. Prostě tam bylo nachcáno. No a ona, že šla, měla blbý boty. No a na těch cankách uklouzla a spadla do těch... a spadla do těch canek na zahod. A byla, že... Víš co, a prostě voda, že ostuda, to je strašný, že to má dělat. Takže prostě šla a byla jako, hej, za mě, že ať necítím ty chcanky. Takže víš co, já jsem chtěl obejmovat nic a rovnou šla, tak já byl úplně, o co jde, víš? To byla prostě pochcaná. Tak... Týpek, že to je tak, to bylo tak špatný, o co jde. Jo, já byl úplně, že... Jsem si myslel, že mám lepší game, o co ne? Ale řekla mi to třeba jako fakt jako po dlouhý době se s tím musela srovnat. No. Hmm. Ale to bylo jako spíš z její strany, než z té mojí. A napadnou mě další storky ještě určitě. A co vy? To já nemám takovýhle extrém. Já spíš jako špatný rande. Povídej. To byl jsem s jednou holkou a... Mám byla ze začátku taková hodně stydlivá, takže jako v pohodě, ale bavím se postupně, jí rozkecávám, ale furt to bylo takový, že byla taková zvláštní, hodně se držela. A
byli jsme na jídle a najednou mi tam to jídla volá táta. A já jsem jako, táta mi jen tak nevolá, vždycky kvůli něčemu, takže to zvednu a beru to. A najednou vidím její výraz. Aha. A já byl, ty tady skoro nemluvíš, když já jako, já se tady snažím jediný rozvíjet konverzace, ale nechal jsem to být, dal jsem to jako první strike. Pak jsem šel doprovodit na bus a jako samozřejmě takový to pokušení prvního rande na konci musíš otestovat. Takže jsme se tam vykousli. Já se omlouvám, jestli to vidí slečna, ale to byla nejhorší pusa, co jsem kdy zažil. Já jsem fakt nevěděl, že někdo neumí. Počkej, kdybys to měl přirovnat k nějakému... Kamu, jako kdyby slíbal Zdenu. Zdenu, takže prostě nic. Jo. Mrtvá ryba. No ani to ne, kámo, hlavně... To nebyla ani mrtvá ryba, to bylo horší kámo, než... jako kdyby jsi vzal... Kámo, to bude znít divně, ale kdyby jsi vzal kondom, a víš, jak to má ten ring, no. Tak kdyby se slíbal s tím ringem. Můžu se tě zeptat, kámo, jak znáš tohle přirovnání? Kámo, ne, já jsem přemýšlel, jak někdy... to přirovnat. Ne, zkoušel jsi to někdy? Dokud to nezažiješ, tak je tohle přirovnání nenapadne. Jak dokud to nezažiješ? Jako ten to líbání takovýhle. Já myslel, že ten ring. Ten ring. Ne, to nevím, jak je. To víš od kámoše? Ne, já jsem reálně od té doby, co jsem byl na tom rande, a vždycky jsem to někomu vyprávil, tak jsem se snažil najít způsob, jak to vysvětlit. A nikdy jsem k tomu nepřišel. A pak jednou jsem prostě viděl ten kondom a koukám na to a říkám, ha, to je ono. Za mě tohle je možná lepší, než když je to tohle. Tak to je ono. Ne, tak kondom beru, takže nic nedělal. Jo, já taky. No. Ale to jsem tak... To jsem taky, to mám takovou storku. Jsme končili základku a měli jsme rozlučku prostě, ne? Tak prostě nakladně, chápeš? Půjde ti 15, tak už jedeš normálně kalby, víš, barák, tohleto. Tak jsme si řekli, že budeme základném u jednoho našeho spolužáka, Michal se jmenoval, a byla tam jedna holka, kterou jsem chtěl ze třídy, víš co? Jakože řekl jsem si, ty vole, tak rozlučková to. Teď nebo nikdy. No, tak jsme tam pili tohleto a prostě já jsem měl naplánováno, že spolu budeme ve stanu, ne? No, tak ona, že jdu si odpočinout, víš, a podívá se tak na mě, tak říkám, je. No, tak jsem šel, víš, co já říkám, kluci už na mě byli, je bracho, je čas, tak já byl, víš, odcházíš jak do ringu, kámo, bomba. Jdu tam. Jsem v tom stanu, máme nějaký small talk, no, tak se jdeme vykousnout. A ona přesně. A víš, a jak to udělala dvakrát, tak to uděláš taky to. A pak to jako skončilo, já se ani koukám a jsem. Já si dát ještě drink, jo, jsem hned zpátky. Odešel jsem, že jsem se nikdy nevrátil. Kámo. A pak jsem jí viděl až třeba po 6 letech, někde random, kámo. A ty na ní. Jo, ale je v hajzlu, že se to stalo prostě, co, to je skoro 10 let zpátky. Já si to furt pamatuju, no, kámo, živě. Strašný. Ale jako já jsem, tam nejhorší na tom 9. bylo to ještě to, že jako já jsem po tom, co jsem to byl, tak jsem byl rozhodnutý, že jako tady to asi není. Hey. A byl jsem takový, že už otažitej. Ona potom nastoupila na bus, odjela, 5 minut a najednou cink, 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 zprávy furt. Ona mi psala nejdřív, že no já jsem nevěděla, jestli to chci udělat, ale teď vím, že bych to udělala znova. Bylo by lepší, kdybych to neudělala. A já jsem byl. Shit. A jediný, co máš v hlavě je shit. Nejhorší rande, myslím, že jsem měl s typkou, co studovala medicínu. To bylo dávno. Ti chtěla udělat kolonoskopii? Dávno. Ne. Bylo tohle, co bylo asi už druhý rande, jo. První rande jsem otestoval, takže jo, věděl jsem, že tam by to šlo, no, tak jsem jí pozval jako na víno ke mně, tam, kde se natáčel Gunpoint.
Počkej, to je ten obývák. Bude do Hall of Fame. No možná jste tam hned potom přišli, ale... Když jsem poprvé šel k parfumu do obýváku, tak jedna z věcí, co mi řekl Kuna, že no, většinou to tam smrdí divnou kundou. Ne, zase tak zlý to nebylo. No, jako musím říct, že jsem to občas vešel a byl jsem, bro, tady to je mořský svět, normálně akvárko. Ne, no. Dávno. Anyway, prostě dal víno, tohleto v pohodě. A mě udivuje to slovní spojení, tohle, tamhle to v pohodě. Tohle, a všichni vědí. Všichni jsou. No, a typka normálně, ty studuješ na medicínu, jo, sorry, neřeknu tvoje jméno, to je jediný, co prostě pro tebe můžu udělat, jo. Ale ty studuješ medicínu a když prostě, a napadne tě si vyčistit zuby kartáčkem cizího týpka, co vidíš prostě, jsi na druhým rande. Fuj. Vyčistila si mým zuby v kartáček a mě to úplně znechutilo. A jak se to přišel? Jakoby byl jsi u toho? Nebo... Ne, ona mi to řekla. Oh. Hej. To ještě pokračuje, bro. Oh. To ještě pokračuje, alebo večer tohle co. A řekla mi to při tom, co dostává pecky, ne? Při tom, co dostává pecky, ti řekla, že používá tvůj kartáček. Jo. Takže se jí to líbilo. Co to je za game tohle? No. A já jsem... A já jsem z toho to, mě to úplně vykolejilo. Změklo toho. Co, poslal jsi domů? Ne, šel jsem spát. Fuck it. What the fuck? Man, týpek ráno z kartáček. Puj, šarmuta. Hej, no. Mám horší story. Počkej, jo. Ještě pokračuj. It's not over. Jo, tak jako... Bylo už ráno, že jo, ona už viděla, že jsem jako z toho trošku asi vykol, teď jsem v pohodě. No a říká, že mi uvaří. Bruda, nevěděl jsem, že se dá zkazit vajíčka. Jo. Vajíčka, nevím, jestli to byly míchaný, nebo to byla omeleta, bylo to něco mezi. Žádná sůl, nic prostě, divný. Bylo to jenom rozteklý jenom na jedné části, na druhé části úplně upeklý. Nevím, jak se to povedlo, nechápu to. To vařila z kopce? Hej, nejhorší vajíčka, co jsem kdy měl. No, každopádně já se jí ptám, říkám, no, ty vajíčka, jako to děláš poprvý? Ale no, jako by moc si to nevaří. Já říkám, ty bys zjistní daní. Ty víš, že to není tvoje přednost. Jo. Já víš? Říkám, bruda. No a ty, jakoby, ty bydlíš. Ty bydlíš jako sama na ty koleji, jako jak to děláš, jako. A ona, no já si spíš objednávám, já byl. Jo. Ona dostala gesta po výslech tam. Ne, já byl jenom, yeah, we're done. Oh, we are done here. Divný. It's okay, we're done. No, tak. Jako i my, vajíčka jsou úplně v pohodě. Jo, víš? I my, stačilo mi. Já jsem z toho měl dokonce radost, že si řekla, OK, tak mu aspoň udělám vajíčka, víš co, že se to snažím zachránit, ale ještě to zazdila. No, šla teda pryč. A no, to víš, pak teda už jsem se jí ozval, pak se mi ozvala jenom ona, že jsem v ní zapomněl kondom. V ní? Kondomy? Jeden. Jo, v ní? Yeah. Uvnitř? Je nejhorší věc na světě, když se zapomněl. A tak když ti zvadnul kvůli tomu, že ti řekla tohle. A tak ten kondom byl hodně užitečný, ne? No. Yeah. Shit. To je hodně divoký, bro. To byla typka se ozvala po dvou týdnech, že ho našla. Asi po týdnu. To není nepoznaj. Ne, nepoznaj. To nepoznáš? Fuh.
týden. Ty si máš taky zkušenosti. On řekne, nepoznám, on si má taky zkušenosti. Kamo, to je nejhorší. Řekni svoji storku, ty. Kamo, tak prostě... To bylo s jednou holkou, se kterou jsme na ty kondomy. Tohle, tamto. Dobrý začátek dávno, s holkou. Dávno. Se kterou prostě jsme neměli štěstí na kondomy. První bylo to, že nám prasknul. A potom to bylo prostě s tímhle tím, že normálně pecky misionář. Normálně pecky misionář. Ten slank je krýzý, normálně pecky misionář. Chápeš, ne bro? Chápeš, ne bro? Víte, jak občas prostě během toho jako dáváš pecky a na chvilku prostě provětráš. Chceš dát to? Time out, malej. No prostě ho vyndáš a provětráš. A já na něj tak koukám a jenom... A víš co, ta holka je úplně taková... Ještě v tom. Dobrá uši. Ty se tam koukáš a se, teď ti to cvakne dohromady a seš najednou, shit. A ona tam furt takhle koukne se na tebe a najednou vidí tvůj výraz a je, co je? A teďko nejde, musíš nějak říct. A ty jsi jenom provětrával, nebylo to? Já jsem jenom provětrával. Bylo to jenom timeout. Jenom to, jak poplácáš no, jako trošku na piskách. No a má se koukla, vidíte můj výraz a co, úplně vystresovaná. No asi jsem... Asi tam zůstal. Teďka úplně vystresovaný, tak jsem ho tam musel začít lovit. Gynekolog. Ukaž to. Jak se to dělá? Máš tu holku, prostě ona jak u gynekologa. Jako prostě musí být. Ty jenom. A ty tam jako jdeš prostě, no. Jak jako jdeš? Ukaž to. Takhle. Nejdřív zjistíš, že ti prostě jeden prst na to nestačí. Nejdřív zjistíš, že ti tam prostě jeden prst jako nestačí. Tak zkusíš dva. A tam bojuješ. Oh my God. A já mám ještě malý ruce. Takže já jsem byl ještě, že spolubydlící má větší ruce. To jsi neřek. To si určitě neřek. Přísal jsem to řekl. Napiš tam do komentářů, prosím. Přísal jsem to řekl. Jestli mu to věříte, tak do komentářů, prosím, napište, že mu věříte Matějovi. Můžu vám sehnat důkazy. Hej, taky to, jak my... Máš ten kondom? Počkej, můžu vám sehnat důkazy? Můžu vám přinést výpověď svědka. Jo. Spolubydlícího? Hej, počkej, kdyby za tebou přišel Matěj. V noci. Hej bro, v noci, ve dvě ráno, že bro, potřebuju pomoc. Ne, kámo, ne, potřebuji, aby jsi pro mě něco udělal. Já jsem to řekl jako uvolnění situace. Aby se vylovil. Jsem chtěl uvolnit, prostě jako zasmát se trošku. A ten kámoš, a ten kámoš to vylovil? Ne, on se nešel ho zeptat. Ne, šel, já jsem to řekl jenom jako... Jo, tak škoda. To je hodně velká frajeřina, kámo. Cením. To teda... No nakonec to tam nějak šlo, ale bylo to teda hard. No, čínskýma hulkama už, jsem si připadal, jak... Saši mi vytáhne. Saši. Pak do myčky to použiješ, ještě jde v pohodě. To je vrchol toho, co jsem tady vytahoval takovýhle téma. No, dozvěděli jsme se zajímavé věci. No, jako hodně ústý tohle, to musím říct. No. Kdy jste naposledy šlapli do hovna? Hodně dávno. Hodně dávno. Já mega nedávno. Oni někam zmizeli. To je dobře. Já včera šel. A s těma Balenciágama. Oni mají ještě takovou podrážku, že to hovno se tam hezky nasouká, víš? Tak hezky mezi ty... Takže jdu a najednou něco vidím, říkám, je, to je cool. A najednou jsem udělal krok. A měl jsem pocit, jak kdybych šlápnul na seno. Ne. Takže já měl hned reflex a hned jsem šel na špičku a dělám taky to. A jsem s Adriánou, ne? A ona na mě kouká a už dělá. A začala se mi smát a já to koukám. Tak zvednu noh podrážku prostě a tam je to úplně ve všech těch rejhách, to tam je, ne? Hej, to musíš na to automičku. Počkej. A ti bylo stříkat to tím.
tak jsem šel, že si to na záchodech v palátku si to z toho vydám. To nemá, ne. Ej, počkej. Automička, bro. Holop, počkej. No, jdu tam, tak vemu prostě toaletní papír, obalím si to prostě a dávám to dolů, víš co. Kámo, dal bych hrozně peněz za to, abych tebe viděl v palátku na záchodech, kámo. Jak kámo si myjí svoje balenciágy toaletním papírem. To bomba, ale, tady přichází ten fuck up. Já v mojí hlavě, já vždycky mám myšlenku, než se to stane, tak si říkám, tyjo, to je hustý a to není možný, kámo, víš, jak se ti občas stane, že prostě jdeš jako srát a utíráš si prda a protrhne se ti ten papír, co kdyby se mi to protrhlo tady. Protrhl se papír, kámo, fuj, a já za nechtama. A dělám tak... a já dělám taky to. Ne, kurva! Tak jsem tam šel. Přísám, že jsem si měl ruce třeba 15 minut v kuse, bro. Normálně, tady mídla byl jsem. 15 minut, víš co? A... To nebylo lidský, ne? Ne, to ne. To určitě to byl podle mě nějaký pes. Máme to na Palmovce, možná to byl vězdě. Pro sebe se snadí. Ne, to je určitě pes. Ne, jaká fecka. Kámo. A celý večer, přísám ti, šel jsem domů, dal jsem si sprchu, umyl jsem si tu ruku znova, pak jsem si tu ruku vyčistil, umyl jsem si ji znova a pak celý večer jsem s tou rukou byl takhle. Celou dobu. Říkám, musím přetrvat tu inkubační dobu. Ty bakterie umřou. Ale přísávám, jestli je nechutnější pocit, než tohleto. Kámo, ty se podíváš na ty nechty a vidíš, jak jsou takhle hnědý. Ne. A seš jenom. A do včerejška jsem furt dával tohle tu ruku kůbě, bo dneska nevím, jestli jste si toho všimli. Furt jsem na týhle z té ruce, vždycky jsem tady. Čekněte všechny videa, kde jsem vždycky jsem takhle s rukou. Teď jsem tady. Takže jenom bacha na hovna, jo? Dávejte bacha. No, začíná léto. A znamená to, prej, to znamená, že budu mít prachy. To je jediný moment, kdy jsem pověrčivý. Mm-hmm. S kartama jsi byl taky pověrčivý. Ne, kámo, počkej, teď jsem viděl nějak, no povídej. Ty jsi hodně pověrčivý. Ty jsi hodně, vy dva jste hodně pověrčivý. Kámo. Teď kámo jsme řešili, co budeme točit za video, aby žádný vyvolávání duchů, nic takového. No, určitě nebudu vyvolávat duchů. Kámo. Kamo, já to viděl fakt hodně těch filmů, jo. A tam zrovna, když jsi mluvil o těch kartách, tak to zrovna bylo o tom, že měli nějaký karty a věštili z toho a použili nějaký karty, nějaký ježibaby. A pak je posedla všechny, kámo. A bylo to podle pravdy zrovna. Ale kámo, ty jsi dělal jeden den srandu s Pafo, že na to nevěří. A druhý den si byl. Jsem ukázal, hele, mám karty a ty. Hej, kámo, prostě nemáš právo si dělat srandu. Hej, víš taky ty lidi, já jsem nikdy nepochopil v těch filmech, co to je sakra za lidi. Ty vidíš, že nějaký barák, jo, opuštěný, že tam straší, že je nějaká ježibaba. Jo, že tam zdechlo 40 lidí, uhořelo to, ty vole, 15 lidí se tam zabilo. 10krát za den tam uhodí blesk a někdo si řekne, hele, jdem se tam podívat. Hej, to bude sranda. You crazy. Bro, proč? No? Proč? Proč? Nemůžeš třeba, nevím, běž se houpat. Ne. Běž na film. No. Běž se projít. Přijdeme, jsme super parta na to jít na tu hororovou únikovku. Jo, my jdeme na hororovou únikovku. Mimochodem, necháme to natočit, jo. A víš, Iky. A víš také ten sport, jak se jmenuje také ten sport, kdy vlastně oni chodí do těch opuštěných budov, to je prostě normální aktivita. Jo. Huh? Jak se to jmenuje? Urbaning nebo tak nějak? Jo, nějak tak. Nevím. Do komentářů mi napište, jak se to jmenuje. Nevím. Ale... Ty to chceš dělat? Určitě ne. Jenom abych věděl, na co se zeptat, abych věděl, jestli jsi jako blázen nebo ne. Hm. A vůbec, jako, jestli tomu člověku jebe. Aby se zeptal, jestli děláte ten sport. Jo, zeptám se, jako děláš to. Jestli řekne, že jo, tak vím, okay, že... Okay. Jo, ale tohle to naprosto chápu, víš co? Ještě v těch filmech zrovna umírají lidi podobně vypadající,
jako my, takže... Hnedka jako první. No, je to vždycky ten první, co tam jde. A vždycky za to ten člověk, může. Podobně vypadající nám, nemůže. A vždycky to je jeho bílej kamarád, který chce jít do toho baráku, který, do kterého bije blesk. On je na. Jo, vždycky se tam jde kvůli tomu jednomu, ale jo, umře pak, ten druhý. Jo. No, takže za mě, já budu doma, bro. Content. Hej, takový bro, to. Bro, content, na. Takový to, okay. Co bys udělal, kdyby u tebe doma začal strašit? Well, I'm gone. A tak u vás tam straší? Máte tam Karla duši? Vy tam máte ducha? Udajně, jo. A je pravda, že tam je tam Štěpán a ty? Co? Jo, a kdo první umře? Shit. No, prej. Údajně na chodbě mám nějakou duši. Kdo to říkal? Kamože, to bylo tak, že mu to prej řekla Adriana, ne? Jeden den a nějaký další den nezávisle na tom jsem tam byl já, spal jsem tam a říkal jsem, že slyším nějaký zvuky v noci. Jo, a pak přišel další týpek, který se věnuje energiím a teda a teda. A jenom šel. Tam pozval nějaký. Ne. Exorcistu. A šel. A vidí tam prostě, tam je taková v chodbě, je taková jako tmavší, je tam taky jeden tmavší flag. A on se u toho zastavil, kouká na to a je. Co to je? A říkám, že nevím, a on. A šel a pak je, kamo, něco, víš, a řekli mi to tři lidi, nezávisle na sobě, pak u mě spal Mirek, náš fotograf pro lidi, co neznají, Miroslav Škopek, a on mi taky říkal, kamo, slyšel jsi to, a já, co, a on, no, asi nic, a já jsem, Moravy buzeranti, já už se začínám bát. Ale to bylo nejlepší, to už u mě si byl trošku jako, už se začal bát, proto já jsem nejdřív říkal, mně přišlo, jako by někdo chodil na chodbě celou noc. Nebo tak, a potom jsem řekl, a vy všichni jakože, ty pičo, no, my tady máme ducha, asi teda, jako už to řekli víc lidí, a já jsem potom řekl, a potom jsem měl pocit, jako by jsem slyšel o ty vidiace a zavírace dveře, a ty si byl, ne, už přáníš, kámo, nech to být. To je průvan. No, každopádně. Údajně tam prej něco je, ale prej je to hodný. Že to neškodí vůbec, tak, kdo, tam prostě felí. Tmavá skvrna na chodbě zní hodně. To je ten s těma energiema. Ne, to řekla Adriana. Že to není zlá energie, že je to v pohodě. A jenom to tam prostě felí. I tak bys byl radši, aby to tam nebylo, ne? Hele, koukej. Taky občas vidíš pavouka a nechceš ho tam úplně, a on ti neškodí, když jsi s ním v pohodě. Takže já jsem se svojí duší v pohodě, myslím si, že nechávám mu jeho prostor. Ať zůstane na té chodbě. Nechodí mi do pokoje, respektuje jeho prostor. Tam na té chodbě já taky moc nefelím. Vždycky se mu podívám na tu skvrnu, udělám, co musím a jdu pryč. Co uděláš? Pověsím třeba prádlo. Že máš nějaký rituál. Se pokřižuje třeba. A jednou za čas, aby tam to nebylo moc, tak si vykouříme byt, aby, víš, zase věděl, že jsou tady limity. Jo, představ si prostě Štěpána Folkmana, jak chodí, vole, s nějakým... No, to počkej, je typický pro Štěpána. Počkej, já jsem se tomu strašně smál, kámo, ze začátku. A pak se začal dělat taky. A jakmile mi začali to 100 lidí říkat, tak já o týden později. Zdí to něco mu mladé. Espiritu Sancti, i Padre, i Nomini. Já mám když tak doma svěcenou vodu z Vatikánu. Fakt? Daj, já to poleju tu skvrnu. No co, když se nasere? Nechám ho být. Content. Jo, content. Ty jsi bych jim řekl, pojďte to natočit, oni na. Jsem busy. My nastavíme kamery a necháme vás přes noc. Shit. Minomine di padre. To by bylo jako hustý celkem, no. No, každopádně. Když se zase vrátíme k tomu, jak jsi odjel a ty jsi přišel v tu dobu, kdy jsme zrovna šli dělat první se poperte, což teď, když se na to koukám zpětně, tak to bylo jako až vtip,
bylo to až vtipný celkem, víš, jako celý to, protože jsme vůbec vlastně nevěděli, co pořádně děláme a tedy, ale v tu dobu to vlastně bylo, no rozhodně to bylo i tehdy jedno z největších jako soust, co jsme se jako mohli vzít. Jako hodně jsme šli all in. Jako, vem se, že do té doby my děláme podcasty v obýváčku Puffyho, v mini bytečku prostě, a najednou jsme si řekli, vemem prostě v obrovský ateliér a zvládneme produkci pro 60-70 lidí, víš co. Ještě jsme točili dva dny. Ještě jsme točili vlastně dva dny za sebou. To nechápu. Což do teďko bych do toho nikdy nešel, abychom točili se poprte dva dny, celý dny za sebou. Dva díly. Šli jsme do toho all in. Šílený. A vím, že tehdy jsme neměli moc jinou možnost, že nám tehdy řekli, tím, že jsme byli prostě mladí a neznal nás, tak byl, hele, nechci vás napálit za cenu, tudíž dáme to na dva dny a rozdělíme to. A to byla jediná, že my jsme nemohli udělat jeden, bylo to buď to, nebo nic. Ale šílený sousto, jako dva dny za sebou, takováhle produkce, vůbec nevíme, co děláme. Vlastně tehdy jsme ani neznali Kundosaki. Má taky do toho šla to? Dost. Random. Yeah. Kolik jsme měli, v té době jsme měli nějakých 20 tisíc na Instagramu, něco takového. Třeba jestli vůbec. 20 tisíc odběratelů. Na YouTube a 10 tisíc Instagram. Jo, asi. Něco takového, no. Jakože nic nebylo. Jako, yes. Oproti tomu, co je dneska, to bylo, jako jsme byli vlastně v rámci toho děti. Nic, miminka, batolata. A ty jsi do toho přišel, byl jsi s náma, co, měsíc, dva? Tři. Tři, OK. A šel jsi hned do takového projektu. Báli jste se? No, mega. Mega, ale to jako bychom se báli s Kunou. Jo. Jako to nebylo, jako, děti pro Kunu, by to bylo, že... Kamu. Jako, já jsem vybral Matěje, ale jako Matěj má ohromný skilly na to, takže... A to jste hned nevěděl? Nevěděl jsem to. Já jsem to vůbec nevěděl, ale jakoby ten balík, co nakonec se z tebe vyklubal, je docela dobrý. Já jsem na to koukal jakoby hrozně z dálky. Jako v tu chvíli jsme spolu komunikovali nejméně, protože já jsem čerstvě odjel a vy jste měli nejvíc práce. A nejvíc se to posunulo z podcastu v pokojíčku do velké produkce, že jo? A já jsem vůbec nechápal, co se děje. A ještě se potom koupilo to studio. Jo, jako z dálky to muselo být zajímavý. Vůbec jsem to nechápal, přesně z té naší jako malinký produkce. V jedné místnosti tohle bylo úplně insane, jakože fakt smekám, že jste to dali. I společně jako nový tým vlastně, který spolu není ani zvyklý nic dělat přesně, i když my bychom spolu jako fungovali předtím dlouho, tak Kulašky podle mě by to, určitě, by to nevyšlo ani tak dobře prostě. Sedlo si to podle mě úplně geniálně v tomhle tom. No a co ty jak jsi to feeloval? Byl jsi nervózní? Já jsem to, kámo... Byl jsem nervózní, ale byl jsem určitě, to bylo pro mě, že jsem si řekl, že prostě to musím, tu moji práci musím odvést nejlíp, jak v ten moment umím. A jakože jsem to bral hodně vážně, že jsem se fakt jako připravoval a všechno. A měl jsi už v té době tu svoji židličku? Měl jsem ji, ale nenosil jsem si ji tam. Yeah. Židlička režisér. Matěj má židličku režisér, který teďko má na naši každý velký natáčení. To jsem dostal ve 12 od tety. Ale, to je top. Top. Ale potom, to ještě bylo, kdy my jsme, jako právě jak to bylo po těch třech měsících, Puffy si mě jakž tak začal pouštět, i Kitem byl co nejdál ode mě to šlo. Fakt? Jo. Ty jsi byl nejtěžší oříšek, se k tobě dostat nějak. Fakt jo. Jo, určitě. Já myslel, že jsem tobě já. Ne, ty si potom, my jsme se potom začali jako bavit víc. Dobrý. No ale ty jsi byl takový hodně, že se nebudeš bavit prostě s Mašťákem. Já mám, no. Jako to mám hodně, ale neuvědomuji si to. Jo, okay. On má, on je takový. A takže já jsem ani... A neměl jsem tě za Mašťáka. Měl. No měl jsem tě za Košťátko, ale ne za Mašťáka. To je rozdíl. Košťátko je jednom... Košťátko je něco jako... Víš, jako když je motýl, tak nejdřív je larva a pak je z něj motýl.
Tak si byl, tak si byl košťátko a mohl se z tebe stát mašťák, ale ještě jsi tam nebyl a ještě jsi měl potenciál na druhou stranu, což já jsem věřil, že jdeš na tu druhou stranu. Jo, jo. Ale nebral jsem. Můra spíš. Není to naschvál asi vůbec. Jo, já vím, ty to děláš podvědomě, to je klasika, ale... Kamo, sorry, no. Tak to víme všichni. Jo, seš trošku, ale to, ale já jsem to měl ještě tím, že jsem ještě nezapadal do toho týmu jako takovýho. Ještě vy jste mě tolik nebrali, takže já jsem si to potřeboval jsem si tam něco dokázat i z pohledu toho, abyste mě vyvzali. A pamatuju si jeden moment, kdy já jsem tam nastoupil, teda začal jsem na to dál všechno, klasický ticho, křičení. Bomba. Kamu, to jsou ještě pištěl, to ještě víc. A to jsem respektoval, jak se je. Říkám, ty vole, to je tak humorný. Ale já jsem na to byl zvědavý z toho hlediska, kdy, víš co, nejsme tam jenom my, ale prostě na tu dobu, tam víš co, byla prostě Kundosaki, byli tam jako lidi, kteří už třeba něco dělají a tak, víš, a že na ně si byl ticho! No, kam. A vím, ale tam se stal jeden moment, a pamatuju si ho doteďka, kdy to bylo ještě u Rande, teda u toho Tindru jakoby, a já jsem tam zakřičel něco ticho a v backstage si začal Elboy, myslím, z toho dělat prdel nějak. Ten to bere nějak až moc přehnaně vážně, takovýhle keci. A v ten moment jste se mě tam vy zastali, že jako jo, od toho je tady. A ten, nebo něco takovýhle. A to bylo úplně jako, že... To mi jako hrozně dodalo odvahy, že jako OK, teď jsme tým, super. A najednou to potom šlo a pak jsem seřval Elboje, když jsem ho nemohl najít. To bylo crazy, kámo. Jo, to bylo hustý tehdy, no. Jo, protože jakoby hodně si to neuvědomuje, jakoby berou to taky, jakoby je to to, co natáčíme, je prdel, ale to, co tam děláš ten den, jakoby fakt není prdel. Jakoby. Není, no. To jakoby musí se to nautočit, jsou v tom prostě prachy, je to část těch lidí, který nevrátíš, jo? Takže jakoby musí se to brát vážně. A... Ale jako já jsem zase ve finále, když jsem nad tím přemýšlel, tak do té doby, dokud právě ty jako účinkující, ty naši hosté, to berou jako prdel, nebo je se tam baví a berou to jako zábavu, stejně jako je ten finální video, tak si myslím, že to vlastně znamená, že my odvádíme dobrou práci, protože oni vůbec nevnímají právě tu produkční stránku a tu jako těžkou práci jako věci. Nebo neříkám, že oni dělají lehkou práci, ale že nevidějí... Jasný, ale nejsou tam od toho, aby jsou tam od toho, aby do toho přinesl vlastně tu zábavu. Aby oni dělali tu zábavu. A dokud oni to takhle berou a vlastně nevnímají to jako nějakou jako právě jako práci, od čeho tam je třeba ta, jako ty kameramani a to, tak prostě to beru jako, že jsme odvedli dobrou práci. To ano. To je hustý, ty vole. Jo, děkuju. Ale teďko fast forward do... Teď jsme se pustili do nového projektu, se poznejte, který po té době byla... Když si řekneme, že jsme točili úplně jako ten první, že, který jsme vydali s Sienisem a s Kubou. Když to porovnáte, ty dva projekty. Jako ty dva díle? Ne. Se poznejte. Jakoby... Řekl bych, že no i jako finální výsledek, i jakoby vlastně to natáčení, tak se poperte je takový, jakoby je těžší sousto. Jako i ten den je mnohem víc takovej, i ten den je mnohem víc takový stresovější, než se poznejte. Mm-hmm. Jo? Ale... Tím bych jakoby určitě neříkal, že se poznejte je jakoby lehký, to vůbec ne. Ale jsou tam rozhodně jako jiný jakoby challenges, že je to tam, že se poznejte bych řekl, že je víc o tom, jak ten den je organizovaný, než jakoby to samotné natáčení je mnohem jakoby jednodušší, než se poperte, ale víc tam hraje roli taky taková ta práce s těma lidma.
Dle mýho názoru, to je taky, to je taky na tom to těžší, ale jako je, ale jakoby já jsem jakože jak jsi říkal, že vlastně to natáčení jako takový, u toho se poznejte, tak není zas tak těžký a je to prostě furt dokola jedem to samý a je to jednodušší, než se poperte. Teď nevím, jestli jsem předtím se řekl, se poznejte. Jo, myslel jsem to tak. Jo, ale myslím si, kdyby se nám stalo na natáčení se poperte, to, co se nám stalo teď na natáčení se poznejte, tak ten projekt je celý v píči. A právě díky tomu, že to se poznejte, se vlastně se tam během toho jednoho dne točí dvě videa a je to víš, vlastně není to zas tak závislý jako ani vlastně skoro vůbec na té technice nějak, nebo spíš na těch lidech jako takových. Ale máš tam zase právě xkrát víc komparzu, který tam potřebuješ nějak protočit, než na se poperte. Jako s tím je důležitý pracovat, no. Jako myslím si, že jakoby se poznejte byl větší test pro naše jakoby organizační schopnosti. Což si myslím, že jakoby nakonec jsme to jakoby zvládli jako dobře. I vlastně teďko... Určitě. A zároveň si myslím, že skrz se poznejte, jsme objevili další talent Kuny. Omylem. Ani ne vlastně omylem, ale no, určitě si myslím, že jsme objevili další talent Kuny nebo věc, kterou Kuna umí, o který jsme do té doby vůbec nevěděli, protože to nebylo potřeba. A to je, jakým způsobem si dokázal vlastně organizovat ty lidi, jak nad tím furt konzistentně jako přemýšlíš a jako zlepšuješ to. Když jsem si jako říkal, víš co, jak když jsem ti vlastně, protože to jsou věci, jsem předtím dělal víc jako já, a když jsem to předával, tak já s tím mám strašně velký problém. Že já strašně vím, že prostě já jsem věděl, že moje největší challenge vždycky bude naučit se to předávat dál, aniž naučit se to předávat dál s tou důvěrou, že kámo, nebudu se o to starat, on mi to řekne, nebudu mu do toho líst nic, prostě on mi řekne, jak to je. To byl vždycky můj největší problém, protože jsem měl vždycky pocit a myslím si, že je to i PTSD z minulosti, že vždycky, když jsem někomu něco předal, tak se to buď udělal na hovno, nebo mi to akorát přidalo další práci. A v ten moment, kdy jsem ti to předal, tak jsem byl věřím Kunovi, on si to nějak vymyslí, udělá si v tom svůj systém, což se přesně stalo. Jak se to udělal u prvního, se poznejte, jak jsem koukal, říkám, tyve, to je i lepší. A pak se to zase posunul na další level u dvojky a říkám, dobrý, už je to mnohem lepší, víš co, tady nemám co vůbec řešit. Vlastně, co se mi na se poznejte líbí, že, jakoby, že jsme nestratili to, že se vždycky snažíme z každého projektu naučit prostě, co jsme udělali jakoby hůř, co jde udělat líp a rovnou to prostě implementovat do dalšího. Jakoby. A postupně mít to vlastně tak, že ty videa jakoby jsou lepší a lepší. To je... Já si myslím, že to je potom je vidět v tom videu vlastně, že třeba vy jste víc v klidu. Co je vlastně nějaký cíl, že náš finální s Matějem, že vy nebudete muset prostě vymýšlet, přemýšlet, že vám nebudou muset lidi volat, že mají zpoždění a tyhle věci. No. A pak... myslím si, že se to jako daří víc a víc. Vy máte pak volnější hlavu a víc se soustředíte na video a video je o to lepší. A myslím, že vlastně se to jako daří dobře a já musím říct, že i když se tam starám o ty lidi, tak jsem míň unavený zase poznejte, než když dotočíme se poperte. Já to spolu vůbec nejsem. Nevím jako vlastně proč, ale je to náročný, ale se poznejte. Byly fuck-upy, otočilo se nám tam snad 60 komparzistů a se všema jsem se viděl, všechny vlastně znám. Seznámil jsem se s nima nějakým způsobem během toho dne. Na se poperte, ty holky jsem absolutně jako neviděl, nevnímal, chodili tam. Já jsem na mě... No a prosím, stejně mě to vyřídí víc prostě. Já jsem na mě měl u prvního natáčení se poznejte, tak já jsem byl hrozně ve stresu.
protože mi to přijde ne, mi to přišlo všechno najednou moc jednoduchý. Všechno už automatizovaný, jak to máme už jako, už to je prostě po několikátý točím nějaký projekt. Nevěřil tomu, nevěřil. Ale to nemyslím, jako jsem nevěřil tomu projektu jako takovýmu, ale bylo to takový, že mi přišlo najednou, že ty vole, já nejsem ve stresu z toho. Je to nějaký moc jednoduchý, nedějou se fuck-upy. Kurva, co se tady posere, tady něco chybí. No to jsme měli řečeno, až u toho druhýho. Upřímně řečeno, myslím si, že nás to vykoupalo teď. Jo. To je sebe důvěra, protože do jistý míry jsme to měli všichni. A myslím si, že jsme vlastně trošičku podcenili ty nejvíc základní věci, které jsme podceňovat jakoby neměli. A svým způsobem, jako díky bohu, že se to stalo tak, jak se to stalo. Protože já fakt první půlku dne jsem byl, kámo, to je v hajzlu. Jo. Jestli to takhle bude pokračovat ještě hodinu, dvě, to je v hajzlu. A najednou jsem si uvědomil, že vlastně, OK, my máme zvládlou víceméně tu technickou stránku věci, ale najednou je v tom jakoby fuck up a další fuck up a ani nevíš, víš, že ať už po technické stránce, najednou kamera blbla, najednou disk, najednou nám napršelo do ateliéru, jo. Lidi jsou nasraný a ty tam stojíš a seš, kámo, já nevím, proč to nefunguje. Musíš uhasit prostě. Jo. Musíš to nějak prostě hasit a doufat, že se to jako otočí a já jsem strašně rád, že se to stalo, protože je to taková prostě pokora. Dostaneš najednou... Nejsem žádný mistr. Prostě, jo, taky základní věci, co jsme neudělali, je, že na začátku před tím natáčením to testneš. Ale i prostě, tak víš co, netrefili jsme, jak jsi říkal, že třeba vždycky se to snažíme zlepšit, tak teď třeba ty zlepšení, co jsme si mysleli, že to zlepší, tak to nápak zhoršilo. Jo? Tam můžeme, jako, to si myslím, že byl ještě větší problém, že... OK, jedna věc, že dobrý, netestli jsme to samozřejmě, ale myslím si, že ten problém byl i, že jako jsme mysleli, to strašně zlepší. A pak nás to tak vykoupá a koukáme, kluci, ono to vůbec nefunguje. To nejhorší bylo, my jsme najednou byli jako, víte, opám pičovina? Jo, najednou to vidíš asi, ty tam nemůže být 6 lidí. No. A to jsou taky věci, které jako ty prostě ta... A to je v životě v čemkoliv, že prostě teorie a praxe. Teorie je hrozně dobrá, ale ne všechna teorie, kterou dáš do praxe, funguje. A to byla strašná ukázka, že prostě ta praxe je mnohem hodnotnější, protože teďkon to víme. Z té praxe nás to sešvihalo a teďkon příště, až to budeme dělat, tak budeme vědět, že nefunguje. A z toho už se odrazíme. Teď si teprve myslím, že přijdou ty reální zlepšení. Yes, protože už máme takovou že nás to vykoupalo. Máme tu negativní zkušenost. Yeah. Protože kdo by to byl řekl, že občas je lepší mít míň než víc lidí. Že si říká, že když je jich tam víc, tak to bude lepší. Yeah. Ale ne? To jsme si říkali, to kdyby tam byl ten člověk třeba navíc, to by bylo top. Yeah. Vůbec. No, je to jenom taky jako zajímavý, no. A jsem zvědavý, co nám přinese budoucnost, co nás napadne ještě jako udělat, natočit, jakým způsobem a tak, no. Když jsme začínali s Gunpoint podcastem teda, protože teď je to Gunpoint, předtím to byl Gunpoint podcast, jsme prostě dělali jenom podcasty. Dokázali jste si představit, že tohle je to, co budeme jakoby reálně dělat? Nebo že se to posune třeba tímhle s tím směrem? Napadlo vás to někoho? Určitě mě to nenapadlo, ale then again, mě nikdy ani nenapadlo, že budu někdy dělat podcast, takže... Upřímně. My jsme vlastně ani nebyli taký ty... Jakože, pojďme dělat podcast. Já to prostě vyšlo. Ne. Všechno nějak tak jako prostě tak se to tak vyvrbilo. A o to víc jsem zvědavej, co třeba za další 4 roky. Kam se to vyvine, víš? Jak samozřejmě se musíš evolvovat, vyvíjet prostě do něčeho, tak jsem zvědavej, jako podle mě nikdo ani nevíme za 4 roky, do čeho se budeme, že ty samozřejmě můžeš mít nějaký plán a ten
říkám, že vždycky mám nějaký plán, on se během roku tak změní, že najednou udělám 180 od toho, co jsem chtěl, protože prostě to nedává smysl. Já jako před rokem bych se nedokázal, přestože se poperte bude v kině. A teďko je to akorát. Co víc? Co víc? Co víc? Nad tím strašně často přemýšlím, víš? Říkám jako... A pak to, že se poperte bylo v kině, mě hrozně přesvědčilo o tom, že... Všechno jako ty cíle, který máš, tak ono vlastně nic není úplná kravina. No. Že... Víš co, před rokem, kdybych to někomu řekl, že by to bylo v Cinema City, si řekne, jako, jak, jako proč, když se to tam ani nehodí. Mm. Že to nedává smysl. Což já bych vlastně s tím souhlasil, že to fakt nedává smysl, že to divný do kina. A najednou seš, ty vole, a proč ne, víš co, jakože, proč to nedat, víš co, jsem říkal, ty vole, co taky Netflix, směju se. A říkám, a co by ne tam něco jednou dostat, víš? No. Jako, proč by to nebylo reálný? Víš, jako, myslím si, jako že... lidi se tam koukají na prostě tuhle, hodinový tuhle. Píčoviny. Jo. Tak proč ne zrovna naše hodinový píčoviny? Jako proč by ne ve finále? Možný... Nevím, jak moc je to možný, ale je to možný. Je? Nějak. Můžeš tomu jít akorát naproti. No, to už si přehnal, to už je takový moc cringe. Speaker. Jo, to už mi znělo jako věř, běž, dokážeš. Shoutout Rego. Rego. Ten. Stejně, a on je legenda, týpek, Rego. S tím jeho videem, s těma sekuritákama, tou neprůstřelnou vestou. To a to viděla podle mě celá Česká republika. On má Rego, má ops. Má. Ho postřílej na těch dětských festivalech. To já mám tip na nějaký lidi, co to budou dělat taky, takovýhle videa. Máš tip? To bej, promiň. Kluci, dejte mi každý svých top 5 českých raperů. Já potřebuji na záchod. To je raper? Kuna utíká. Top 5 Musím to seřadit od nejlepšího po nejhorší? Tak dal bych tam Rychlý kluky? Ne, jednoho. Jak jedno? Kojo Kellen. Kojo Kellen. Sheen. Nelíbí se mi tvůj list. Nelíbí. Už? Ať ho nedokončil. Kojo Kellen, Victor Sheen. Já nevím, koho další. Jakože asi bych tam dal teda Iza. Občas něco. Je to tvoje pětka. Nech se ovlivněte i démonem. Proč jsem zrovna já démon? Já ty konce chytím nějaký dis tady, že přijde z toho. Kde je poslední? Já nedisu. Já v pohodě, vole, nenech ne, se ovlivnit. Ne, to máš, ty budeš říkat svůj list. Přijde mi, že vím, kam to směruje. Ne, já jsem v pohodě, ty vole. Jo, 4. Hugo, ne, Maniak. Maniak? Yes. Kámo, přijde mi, je týpek je jediný, kdo umí dělat diss tracky v Česku. Pořádný. To je jako asi, jo. Ale nepouštím se ho do ucha. No, Puffy. Já bych řekl, že já bych tam dal Ektora. Doktor z 58G. Solidní rapper, hodně jakoby... Klidně mu dej pusu na ten zadek. Jako... Klidně to polip. Čistý rap, jo. No. Billy, Kojo. A koho bych tam ještě přidal? PTK.
Dobrý rapér. A Izo back in the day. Já si myslím, že Izo, kdyby chtěl, tak... Tak to, ale teď už je v takové fázi, kdy mu všichni žerou všechno. Můžu upravit svůj list? Chápu, že snaha není moc. Co? Můžu upravit svůj list? Cítíš se špatně po tom, co jsi slyšel? Ne, ty jsi řekl... Jak bych dal, dal pražskýho zmrzlináře. Koho? Pražský zmrzlinář. Morise? No, ale jenom v téhle době. Ne, necháme to tak, jak jste říkal. Kojo, Kellen, Viktor, Sheen, Maniak. A Iza si říkal. Jo. OK. Ty si říkal Kojo, Hector, Izo. Doktor. Doktor. PTK. PTK. Co? Já bych řekl rapery. Dal bych tam. Budu se snažit nebejít zas tak biased. Dal bych tam Hectora. Dal bych tam Sheena. Iza bych tam dal. Riko. Momentálně. Respectable. Koho má ten poslední spot? Ben. Ne. Rozhodně ne. Rapper? Teďkon do toho se snaží šlapat víc. To jo, nemá dobrý rap za mě. Jako mně se nikdy nelíbil jeho... Neříkám, že ten dělá moc dobrou hudbu. Očividně, jeho kariéra. Jo. Ale rap? Nah. Není to, nepřijde mi to vůbec smooth. Ty bars, a to nebaví mě to. Já tam nechci dávat Willyho, Kojo, z toho důvodu, že mně přijde teďkon, že se našel, a že to není vysloveně, že už je to nějaký mix, že už to není doslova jako rap, ale je to jako afrobeat type of, yeah. Tak mi přijde, že začíná směřovat úplně jinou tou, ale jestli nemám být biased a čistě jako top rapper, tak se přiznám, a to co možná bude trošku kontroverzní vůči náma, mezi náma, ale dal bych tam Smeka. Stopro. Vyhral Smeka. Jo, jako rapper. Jako rapper. Zbytek čistě, nekomentuju. Jo, jako rapper. Čistě jako rapper. Rap, tak jakoby... Nemůžu na to nic říct. Jo, je to jako, dobrý. Ne, je že to... by to bylo moje oblíbený, ale čistě rap, jo, za mě to má dobrý. Má jako to hodně má... dobrý. To, co dělá, dělá dobře, no. Jako musím říct, že skopíroval celou UK teda, ale... Kdo dneska nekopíruje, jako jedno, je to naprosto v pořádku se inspirovat a Smack a UK scéna, jo, jako, víš, co vymyslel český grime určitě, takže... Petty boy. No. Ne, grime. Grime? Vymyslel český grime? Grime celý vymyslel. Grime vymyslel. No tak on se neinspiruje, on to vymyslel. No. Co? Já jsem to musel říct, bro. No. Počkej, Kuno, ty jsi neříkal ještě svůj top 5. Jako, já moje se nebudu lišit od vašich, akorát bych určitě řekl Smeka. Promiň? Moje se nebudou jako lišit od vašich. Ne, vlastně ne, řekni. No, my jsme tam měli dost odlišný. Jako my jsme tam měli, jako nějaký se tam to, ale jinak. Hector, Smack. Jako já jsem ho jel hodně dřív, poslední album už ne, ale... Je to vlastně zvláštní dávat do stejné jako kategorie rapový.
Smeka a Šína třeba. Uh-huh. Ale jako jo, taky bych tam dal Viktora. To jsi říkal. Hector. Hector. Viktor. Viktor, Smek. Hmm. Ještě dva. Izo. A nemám paty. Kámo, to jsme všichni straglili. Taky jsem se trápil, no. Dech pět, bro. Baví mě i Nintendo. Fair. Respectable. Prý. Všichni to máte respectable. Nintendo. Je tam jedno jméno, který mě hodně zaskočilo, musím říct. Ale... Který konkrétně? Což Maniak. Není to, že bych to chtěl hejtovat, nebo Maniak. Tak, je tam... Kámo, já nevím. Já... Ne, jako zajímavý výběr. Mě to mě akorát zaujalo, vím, že jsem teď fel někde a pouštěl mi dis nějaký starý od něho. Jo, ale moc dobře. Mačkáš mi hada. Kámo, mačkáš mi hada. A to byl hejta kráva. To je legendary. To bylo crazy. Ale nevím, jestli jsi to říkal teď, to přirovnání, ale... On vyšel ten novej Eminem. Jo, to jsem říkal. Jo. A Matěj řekl, kámo, Maniak je takový český Eminem. A já jsem se tomu smál, protože mám pocit, že je to fakt pravda. Že mě třeba ten Eminemův novej track, i vlastně to starý, většina těch, ten vibe toho Slim Shadyho, víš? No, tak je to prostě goofy rap. Prostě je. Je to strašně goofy. A teď on udělal ten nový track Houdini a to je zase goofy. A te, tam, víš co, ty staré tracky mají nostalgickou hodnotu a to třeba pro mě. Mně se to strašně nelíbilo. A říkám klip hustý a strašně se mi to nelíbí. Ale viděl jsem v tom hrozný jako přirovnání k tomu Maniakovi, že je to stejný, taky goofy. Stejný styl. Že je to jako meme rap. Yeah. Nebo... jsou oba dva víš, blondětý. A tam je to upřímně sympatičtější, když jako si ty rapeři z toho dělají vlastně, a myslím, že do rapu patří nějaká nadsázka, nějaký vtipy, jo. A potom přijdou rapeři, který se berou vážně, až moc vážně, nebo si myslí, dělají, že jsou gangstři, nebo tak. Ano, přesně tak, jo, a nedokážou do toho dát ani jeden vtip, ani žádnou nadsázku, protože by to údajně schodilo jejich nějaký credibility, image, nevím co. Jo. Ale takový lidi o to víc nemůžu brát vážně. To ano. Já vám opět děkuji vám, že jste vyslídli tu epizodu s Matějem a s Matějem, nebo s Matějem a Kunou. Ještě jednou připomenu, ten díl, to je normální gunpoint terapie, měli bychom to dělat jednou za čas, protože je to relaxační a je hezký vidět vždycky takhle náš čtyřčlenej hlavní kor toho týmu. Řekněte nám, jestli by vás zajímalo i, kdybychom reagovali na naše starý TikToky, videa, Reels. Jo. A jestli si za těma názorama zpětně stojíme, jestli nás to baví. Myslím si, že by to mohlo být celkem cool. Tak yes. Jo. Peace out, uvidíme se zase příště. Yes. Peace out. Jak si šáhla na to péro, takhle?